Tak, začali jsme. Tak a já tady vítám Pavla Jurečku a budeme pokračovat v našem skvělém hovoru, a to na téma, jak hacknout vnitřního kritika a síla radikální upřímnosti, a vlastně jenom ještě dořeknu, že jde vlastně o druhou kapitolu tvýho, že jo, prvního e-booku Neotřesitelné já. Je to tak? Je to tak. Je to tak. A no, jak na to vlastně zareaguješ, když teda já řeknu tohle, jak hacknout vnitřního kritika a síla radikální upřímnosti, kdybys to teda nějak do toho tématu vplul? Jako jednou větou to asi neřeknu, no. To nemusíš, to je jenom jako, že teď jako je míč na tvý straně, víš, jakože. To jako znamená, jo, co si pod tím člověk má představit. No tak hele, jako jak hacknout, jo, klasicky hackujeme dneska všechno, co se hacknout dá, takže jak převést toho vnitřního kritika, jakým způsobem se s ním vyrovnat, jako převést, to je asi úplně nejlepší, jo. Ten vnitřní kritik je prostě zabiják a každý s tím má problém, není člověk, co by ho prostě neměl v té hlavě a většina lidí ho prostě neumí ani umlčet. A tady to hacknutí je prostě to, že ho umlčíš, že ho prostě pošleš do háje. Hele, a ten vnitřní kritik, to je, jak jsme se bavili v tom prvním díle o té toxické pozitivitě, to je vlastně souvisí to, že jo, s tou amygdalou a je to tak, že jo? Ano. Hele, úplně zjednodušeně by se dalo říct, že ten vnitřní kritik je vlastně limbický systém a potom, který vlastně ovlivňuje právě ty postoje, jo. Ten limbický systém, to je ten strach. Jo, vnitřní kritik jako není nic jiného než strach. Jo. A limbický systém právě spouští strach a jak jsem říkal, limbický systém je rychlý a než se informace dostanou do prefrontálního kortexu, který je prostě pomalý a všechno mu trvá, tak jako, jo, takhle pak to jak vznikne, že je ten strach. Ten prefrontální kortex to vlastně jenom potom ozdůvodní. Například bojím se prostě něco udělat a ten prefrontální kortex k tomu najde důvod, proč. On to zdůvodní. A vždycky ho najde, viď? Asi. On vždycky právě najde, to je tam vychytávka, že on to vždycky najde ten důvod. A my dala spustí poplach a prefrontální kortex jenom hledá důvod, proč to tak je. Ty brďo, a teď mě napadá, hele, jak bys jako, ale pak jako definoval třeba ty jezdce v Formule 1, který jsou vystavený teda jako fakt v prostředí, oni jezdí, třeba to jsou 300 kilometrů a tohle ty zatáčky, víš, a ten tlak médií a tohle to, a chci říct, jak oni jako pracují s tím vnitřním kritikem. Oni musí mít jako hodně tu širokou komfortní zónu, ne, jako jak jsme se bavili minule, že jo. No hele, tady to flow trošku zase hraje velkou roli. Pokud děláš něco, co tě naprosto baví a jsi v tom flow, tak ten vnitřní kritik tam prostě není. Jo. Je takhle. Ono, ten vnitřní kritik je právě, hele, to je hodně složité téma, jo, nebo složité. To je takové, že se o tom dá hodně mluvit, hodně dlouho, že to člověk úplně pochopil do detailu, ale pokud jsi v tom stavu flow, tak ten vnitřní kritik tam prostě není, on nemá prostor. Jo. Nemá prostor, protože vlastně nejseš ve stavu, že by se z něčeho bál. Jo. Takový to flow je prostě to, že se ztratíš, že se úplně ponoříš vlastně tou inteligentní částí mozku do toho něčeho a seš v tom. Pocitově ti to dělá dobře, prostě funguje tam dopamin, fungují endorfiny a další hormony a je ti vlastně fajn, je ti dobře. Takže tím pádem limbický systém jako jede mimo hru. Jako nejde mimo hru, ale neřve na tebe. Není tam ten kritik, jo. Ve chvíli, když samozřejmě budeš řídit tu formuli a najednou si uvědomíš, já se můžu zabít, jo, tak ty zdal tomu mozku signál, můžu se zabít. Aha, a teď ta amygdala začne řvát už. Jo, tam už spustíš ten poplach v tom limbickém systému a potom už může dojít k nějakému problému. Jo. Typickým příkladem je asi, než bych řekl Formule 1, jako jináčí sporty, kde prostě soutěžíš v běhu třeba, tak v okamžiku, když se soustředíš jenom na to, že prostě ano, já vítězím, běžím, baví mě to naplno, v pohodě. A ve chvíli, když začneš mít strach, že prohraješ, tak už pouštíš, jo, limbický systém spouštíš, aktivuješ a už vlastně se dějou jiné věci. Jo, už si říkáš, to nedám, musím zrychlit, už tam tlačíš. Už tam neproblémuje. Ale v okamžiku, pokud jsi v tom flow, tak si za prvně ani neuvědomíš, že běžíš, a druhé v podstatě si ani neuvědomíš, pokud vyhraješ tu chvilku. To flow tam jako hraje strašnou roli. Tak to je zajímavý, tak to jsi mě dobře překvapil, jsem nečekal, ale to dává smysl. Ale dobře, ale tomu se ještě třeba možná dostaneme. Já bych se teda vrátil k té poznámce ještě k tomu vlastně kritikovi,
aby jsme jako představili to, co tam vlastně píšeš, ty myšlenky v tom e-booku, jak pracovat s tím negativním hlasem, který nám teda nadává, a teda asi bude nás zajímat, v čem je ten hack, že jo? Kde je ta přepínací věc. To... Úplně nejjednodušší hack, ten strach pojmenovat. V okamžiku, když prostě se něčeho bojíš, tak si vysloveně řekni, čeho se bojíš. Jo? Ty to musíš jako pojmenovat, co to je. Prostě, když ty máš strach, řeknu, ano, mám teď strach. Ve chvilce, když vlastně to pojmenuješ, ty se musíš zastavit, ty nutíš mozek zastavit. Ty nutíš mozek zastavit a v tu chvilku se ti povede přepnout na ten prefrontální kortex. Na tu logickou část mozku. A ona začne jakoby sklidňovat. Ona začne hledat řešení. Jo? To pojmenování strachu dá strašně velkou roli, to má. Jo? Jako řeknu příklad, prostě jsi vystaven nějakému riziku a teď si prostě řeknu, co nejhoršího se mi může stát. Můžu umřít. Když umřu, už mi to bude jedno. Takže to vlastně tak hrozný nebude. No. To je dobrý, jo. Ale jako de facto je to tak, jo? Jo. Takže a pokud tam jsou prostě jináčí věci, tak si říct ano, dobře, teď přijdu o 500 000. Ohrozí mě to na životě, jako fakt to zdůvodnit, jo? Jako cokoliv vlastně, z čeho máš strach, tak si zdůvodnit, zamyslet se nad tím, vidím pavouka, bojím se ho. Aha, je tu pavouk, proč se bojím pavouka? Ten pavouk tady v České republice pravděpodobně mě nezabije. Jo, a tam se to opravdu dá ten strach zastavit. Ve chvíli, když ten strach pojmenuješ, tak opravdu ten prefrontální kortex, ta logická část toho mozku zastaví a začne přemýšlet. A zjistí, že vlastně takový problém se neděje, že nic hrozného není. On tu amygdalu jakoby stopne. Nebo zastaví, dá se říct. A zracionalizuje to právě. A vytvoří nějaký vzorec další. Jo, to je jako fakt dobrý, no, protože vlastně možná jako dalo by se říct, že i rada, jako, že když člověk fakt jako neví, byl by v panice, že jenom cokoliv by si vzpomněl, že by ho pomohlo mu zastavit, ať už by to bylo, že by se třeba nadech, viď, nebo já nevím, odběh někam jinam, nebo udělal úplně něco nečekaného, víš, jestli i tohle může jako pomoct. Jo, ano. Ale typicky úplně nejjednodušší rada, když člověk se dostane do jakéhokoliv stresu, paniky nebo něčeho, tak v tu chvilku pomůže chytit se něčeho studeného. Například. Něčeho, prostě chytit něco do ruky, nádech, výdech, jo, pomalý nádechy, výdechy, protože ty vlastně přinutíš ten mozek řešit jinou věc. Přinutíš mozek řešit jináčí věc, protože dochází ke změně situace najednou, jo. A hlavně ty nádechy, výdechy, zase, je to reakce těla a ten mozek reaguje na to, co se děje v těle. Tam se zase mění hormony a celý ten biochemický proces a v tu chvilku, když tělo začne dýchat pomaličku v klidu, tak zase mozek dostává signál, že je všechno v pořádku. Že se nic neděje. A začne se uklidňovat. Začne se ta hormony, prostě ta hormonální dráha jakoby se mění. Je to, typickým příkladem je, to si může člověk na sobě vyzkoušet, když prostě, co se děje s pocitama, když se postavíš rovně vzpřímeně, takový ten silný postoj, nebo klidně udělat takový ten, jakože superhero postoj. A takhle vydržet, takhle zkusit fakt vydržet prostě, já nevím, 5 minut stát, fakt vzpřímeně, a co se stane s tím pocitem, a potom si jít sednout, takhle úplně se zhrbit do klubka, takhle vydržet, co se bude dít s pocitama. Jo? On na to opravdu, ten mozek na to reaguje. Jo? Ve chvíli, když se schoulíš do toho klubička, začne ti být úzko. Začnou ti napadat horší myšlenky, začneš mít takové horší pocity. A naopak, když se postavíš do té superhrdinské pozice, tak zase začneš mít najednou, se cítit líp. Cítit jakoby silnější. Ale opravdu ten mozek reaguje na to, co se děje v tom těle. Na to, jak dýcháš, na to, jak se pohybuješ, na všechno. Ten systém je strašně propojený. A funguje to vlastně obou straně. To, co se děje v hlavě, se projevuje na těle, a co se začne dít s tělem, se projevuje v hlavě. Jo, funguje to obou straně. Jsou na to studie různé, takže jako je to potvrzené, jako existuje to, děje se to. Jo. Nejsou to jako nějaké domněnky. To je ale fakt jako zajímavý, no. To znamená, že vlastně ty tady dáváš dobrý tipy, je to takový spíš jako možná i soubor hacku, než jeden hack, že jo? Jakoby soubor různých skladba vlastně hacku, kterou když si něco z toho vzpomeneš, jak říkáš třeba něco studeného. Já jsem si teď vzpomněl a to možná mě oprav, jak to bylo, si jsem to nějak nepoplet, jak jsme jednou někam šli a ty jsi mi říkal, že levej malíček, když si člověk chytí, nebo něco taky tě to, nebo něco takového, že tě to uklidní, nebo víš, nějaký... Jo, ukázalo se to s tím nádechem, jestli si chytneš palec, nebo... Jo, takhle.
tak se ti vlastně změní dýchání, jo. Při jednom prostě nadechuješ se do hrudníku, při druhém se nadechuješ do břicha. Ono to funguje. To je dobrý, no. Tak to je taky ten hack jeden. Jako A je to jeden z těch hacků. A když tohle to uděláš, tak vlastně v tu chvilku přepneš ten druh nádechu. Se ti přepne automaticky. A funguje to. Jo? Funguje to. Takže můžeme doporučit stisknout třeba takhle teda ten palec a co to je vlastně? Prsteníček, že jo? Palec, prsteníček. A je to jenom na levý ruce, nej to na pravý. To můžeš udělat na pravý. Jo, je pravý, já myslím, že to je fakt jenom speciálně třeba vlevo, víš, nebo... Jo. Tak zajímavý tohle si jako vyzkoušet a ještě teda i s tím malíčkem, že jo, jak říkáš, že to teda asi to tělo má sklon na to reagovat. No jako já tomu věřím, že tohle jako totiž dává jako smysl, jo, to, co ty říkáš, tak ano, že to tělo reaguje na ten mozek zase jako na to, co je i venku, jako to dává smysl, ale prostě nás to podle mě jako v denodenním životě takhle nenapadne v těch stresových panických situacích, že se to dá takhle jako oddálit, jo, nebo hacknout. No, ono totiž tady je právě problém a na to má vliv teda jednak neuroplasticita, jo, a jednak to, že vlastně ty vzorce, v kterých žijeme. Jo, ty vzorce, v kterých žijeme, souvisí s tou neuroplasticitou. Neuroplasticita je v podstatě to samé, jako když posiluješ svaly. Jo, jakmile budeš prostě jeden cvik dělat pořád dokola, budeš zvyšovat váhu, bude tě to nutit zvyšovat váhu, protože ten sval bude mít víc svalových vláken, bude silnější, bude ten pohyb kvalitnější, bude se prostě zlepšovat, tak úplně stejně to funguje v mozku. Pokud ty vlastně nějakou dráhu, nějaký program permanentně opakuješ, to znamená nějaký způsob myšlení, nějaký způsob chování, jednání, tak on se vlastně pořád přepisuje a vznikají nové, silnější neuronové sítě a vlastně je to pevnější a pevnější, úplně stejně jako v tom svalu. A takhle vlastně vzniká lidský názor, přesvědčení a podobně, jo. A čím to máš vlastně pevnější, čím díl to takhle prostě jakoby děláš, tak ten neuroplasticita způsobí to, že vlastně to je tak strašně pevné a silné, že pro člověka je potom téměř nemožné se z toho jakoby dostat. Jo. A vlastně jakákoliv snaha se z toho dostat způsobí poplach v tom limbickém systému. No a ten způsobí, že vlastně zase nikam dál nejdeme, zůstaneme tady, to je bezpečné. Jo. No a teď, jak si řekl ten program, tak to tady, že jo, mám poznámku, že v té kapitole do e-booku tvýho, tak to přirovnáváš to vnitřního kritika ke neaktualizovanému softwaru z dětství. To je dobrý příklad. To je, já to když strašně přirovnávám celkově k tomu softwaru, jo, tady výpočetní technice, protože to je strašně krásný případ, jo. Spousta lidí jako si řekne, no tak počítač není lidský mozek. Jo, funguje to ale úplně stejně. Jo, funguje to úplně stejně a jakmile prostě ten software je zastaralý, tak prostě tím nebude fungovat nikdy nic pořádně. Jo, na starý 98 XPčka nenacpeš prostě hru, která jede na 11, jo, běží. Například, není žádný načí software prostě, jo. A takhle to funguje v tom mozku, protože vlastně ten mozek se opravdu de facto od narození pořád učí. Jo? A vem si, že malý dítě prostě do 3 let má mozek jako houbu. On se strašnou rychlostí informace. Jo? A nějakým způsobem si je ukládá a vlastně si vytváří ty vzorce života. Jo? Je to typický příklad, když se občas stane nějaký takový příhoda, že nějaký dítě někde vychovají opice nebo něco, že žije někde v džungli nebo v pralese, jo? Tak se nechová jako člověk. Nemá žádné lidské vlastnosti, nic. Protože prostě se naučil vzorce nějaké a ty považuje prostě automaticky, že jeho mozek za přirozené. Jo. Je to samé jako prostě kultury, které jsou úplně mimo civilizaci naší, tak žijí úplně nějaký způsob života, protože prostě jsou v těch vzorcích od jak živa. Jo. A vlastně takhle fungují i jednotlivé kultury, jednotlivé náboženství vlastně a všichni, jo. Žijí prostě v těch vzorcích od dětství, od narození a prostě mají tak upevněné, že pro ně prostě jako je absolutně nepřirozené, že by mohlo být něco nějak jinak. Jo? A to je právě hrozná škoda, viď, jako, že jako člověk neumí tenhle odstup, třeba se zamyslet, jestli by to mohlo být jako nějak jinak, nebo si právě potvrdit, nebo říct. To jde. Ono to právě jde, jo? Ono to jde tohle, ale tady je problém právě v tom, že to bolí. Jakoby v uvozovkách. Je to opravdu jako když posiluješ a zvedáš větší váhu, tak ty svaly budou strašně bolet. Pokud jako člověk už umí posilovat, tak zvedání větších váh je bolestivé. Je to náročné fyzicky a musíš překonat něco. A právě tohle je o tom, že musíš překonat ten hřev té amygdaly. Hřev toho limbického systému, který prostě řve, ne, tohle je špatně. Ne, tohle nejde. Jo, ne, tohle neexistuje.
Jo, a on ti to prostě bude furt řvát a bude ti to vlastně pomaličku zase dávat do té komfortní zóny. Protože, jak jsem říkal, myslím, že minule, tak ten limbický systém tě má udržet naživu. Jo? Jo. Jeho cílem je udržet tě při životě. A v podstatě celý mozek má cíl udržet tě při životě. To znamená... To je skvělá funkce, ale že jo, zase. No to je jeho skvělá základní funkce, udržet tě při životě. No ale v tom právě je ten problém, že limbický systém tě bude snažit se udržet při životě, i když si ho budeš ničit. A druhá věc je, co s tím souvisí, mozek má spotřebu nějakých 20% energie skoro, jo. Nějakých 15 až 20% energie těla celého. Takže jeho cílem je neplýtvat energii. Jo, a pokud možno nespínat ho. A právě, že nejvíce energie sežere ten prefrontální kortex, který je proto pomalý a líný. Jak říkám vždycky, že je líný. Teď jak jsi to řekl, tak se mi připomněl taková dobrý příměr v obraz, že on sežere nejvíc energie, tak on je takový jako turbo, když zapneš. Jako u něčeho, víš, turbo výkon, ale je to nejrychlejší, nebo Gepard, když víš, vystartuje a on může přece běžet tou nejvyšší rychlostí jenom pár minut, viď, za tu hodinu, jo. A pak, no. Jo, je to prostě jako když zapneš turbo, tak ti to spotřebuje strašně moc energie. Jo, je to prostě jako když máš zapojený prostě malý telefon někde v zásuvce přes adaptér, ale pak potřebuješ zapnout velkou mašinu, velký server. Tak ten spotřebuje toho sakra víc, jo, té energie. Tak to je přesně to samé. On je to veliký server, jo, který prostě strašně moc zpracovává, strašně moc ekologicky, no ale bere strašně moc energie. Takže prostě se používá, jakoby ho používá minimálně v tom mozku. Když to tak přežiju, tak se používá opravdu minimálně. Jo. A vesměs právě se drží těch vzorců, protože to je jednodušší. Protože když máš vlastně, to je to, co říkám často, že mozek má rád vzorce. Jo, mozek má rád to, co je stejné a má rád rutinu. Protože nemusí vytvářet nic nového. Prostě jde v těch kolejích. A vlastně je mu v tom dobře. Jo, nespotřebuje to moc energie a jde jako vlastně tak nějak funguješ. No ale počkej, jak jsi právě jako říkal, že tohle vlastně nás udržuje mozek naživu, že to je vlastně super, že jo, a když se bavíme o tom, jak hacknout vnitřního kritika a z čeho ten vnitřní kritik vzniká, jak to popisuješ, viď, tak teď nad tím přemýšlím, že ale vlastně to znamená, ty to tam i v té knize máš, v té kapitole, myslím, že ten strach je známka, než tak oprav, že jako toho, že vlastně fungujete správně, že jo, že máte strach, že jo, že jako vlastně vás je to tak, mozek funguje vlastně vám dobře. Nejste narušený. Nebo... Ne, to je v pořádku. Ono právě, že takhle, člověk, který je totálně v klidu, jakože a nebojí se, tak já to řeknu takhle jednoduše, ten člověk nic nedělá a zřejmě se strašně nudí. Jo, no, protože napadlo psychopat, nemůže být jako někdo víš, že se nebojí, nemá to něco jiného. Takhle, no hele, to spíš možná sociopat a to už je potom jako nějaká porucha v mozku. Psychopat, to je člověk, který nemá akorát horkou empatii. Jo? A psychopatů je strašně moc ve společnosti. Jo? Psychopata nepoznáš takhle. Psychopati, ale nejčastěji to jsou doktoři, právníci, politici. To jsou psychopati, kteří prostě jako nemají tu horkou empatii. Oni mají studenou empatii. To znamená, je to vysvětlím zjednodušeně, horká empatie je prostě, že cítíš ty emoce toho člověka, když se do něho vcítíš, dokážeš. A je ti to nepříjemné. Když to studená empatie, že prostě víš, jak ten člověk cítí, ale nenechá to v tobě žádný nic. Je ti to jedno, jakoby. Takže se to je psychopat, jo. Proto jsou nejčastěji právníci, doktoři, kteří prostě rozhodují o životech druhých lidí. Že je to jako netrápí vnitřně nijak. Extra. I vojáci, ne? Si myslím, vojáci, jo. Jako takový člověk musí být psychopat, jo. Protože jako není úplně přirozené zabíjet lidi. Jo, zabíjet cokoliv, zabít zvíře pro boha, jako jo. Je to nepříjemné. Takže na to musíš mít určitý druh jakoby té povahy, jo. Ale vysvětlení to neznamená, že jsi nějaký šílenec nebo blázen, jo. Jasně, dobře, tak... Ten sociopat může mít nějakou poruchu v mozku potom, jo. Nebo taky často to zase nějakýma vzorcema z dětství a podobně, jo. Tam je to takové, jakože fakt zase hodně se o tom dá polemizovat. Já jsem na to asi reagoval, protože jsem si myslel, že právě jako ten, kdo nic nedělá nebo nemá ten strach, je divnej. Víš, jakože právě taky, že to je vlastně v pořádku mít strach. A ty právě to... Jo, takhle, pokud ten člověk nemá strach, je divnej, má problém. Jo, má problém, buď teda jako fakt nic nedělá, vůbec nic, což jako je nepravděpodobné. Nejde, ne? Každý něco dělá. No nejde, samozřejmě to nejde, jo. Počkej, jako každý něco dělá v tom smyslu, myslím, jako, že se vyskytuje v nějaký interakci lidí, i kdyby jenom žil sám a šel nakoupit do samoobsluhy, tak někoho potkáš a třeba můžeš mít strach z lidí, že jo, může být asi, tak takhle jako v každý něco dělá, ne, jako musí, že jo. No přesně tak, jo, proto říkám ten příklad, že ten strach jako má každý.
Jo, strach má každý. Tam akorát spousta lidí řekne, že nemá strach. A to není pravda. To jsem se chtěl zeptat, protože jako jsem se setkal s Jo. lidma, nebo mi to tak přijde, že jsou lidi, že ti to jako neřeknou, že mají strach, ne? Přesně tak, protože hele, ono je ve společnosti prostě zase vžitý vzorec, máš strach, hele, jsi strašpitel, jako jsi méně cenný člověk, jo, je to o tom egu hodně. Přiznat strach je autenticita, je to ego, jo. A spousta lidí prostě nepřizná strach, ale ho má opravdu každý. Opravdu každý, jo. Takže Tam- počkej, vlastně se z toho taky dá udělat takový malý hack. Teď říkám, že když jako půjdu na nějaký, já nevím, důležitý jednání, nebo nevím, že mi o něco jde, budu nervózní, tak kdybych si udělal takový hack, že si představím, ale všichni ty lidi, co tam budou, ať se budou tvářit jakkoliv, tak mají taky strach. Tak mi to může pomoct, ne? To vždycky může, jo. Že jo, že oni si Je to taky tak, bojí. jo. No. Jako hele, tam je fajn, on totiž pomůže už, když si řekneš, jo, já mám strach. A teď si řeknu, a čeho se vlastně bojím? Když se mi to nepovede, no tak co? Dostanu minimálně nějakou zpětnou vazbu a budu vědět, co mám budu dát příště jinak. Jo? Tím pádem mi to stejně posune, tak či tak, jo. Tak tam jde o to, že pokud fakt nejde o ten život, jo, nebo respektive, já bych to řekl takhle, smrti se člověk nebojí, člověk se bojí toho utrpení, umírání. Toho se bojí člověk, ne smrti. Smrt jako taková je konec, jo, ale bojí se toho umírání. A pokud nedojde k tomu umírání, tak se vlastně není čeho bát de facto. Jo. To je skvělé, jak to funguje, protože jak to říkáš tohle, jak jsem si já sám u sebe uvědomil ten příklad, že třeba já bych hrozně nechtěl mít v životě žádnou jako operaci. A přesně, kdyby jsi mě to dal proč, tak já bych ti řekl, ani ne, jako, že mi to třeba něco zlepší nebo od něco odstraní, ale kvůli té bolesti a kvůli tomu, přesně jako, jak jsi to říkal, jak jsem se v tom viděl, poznal, jo, že přesně jako víc než něčeho se bojí člověk toho, no, že tě to bolí, jako fyzicky, že jo, něco, ti řežou do těla, nebo já nevím, že jo. Přesně tak. Nebo, že jo. Přesně tak, ono proto je právě hodně důležité to pojmenovat, tu situaci vždycky, jo. Protože v okamžiku, když to pojmenuješ, tak říkám, ten mozek je schopný na to logicky najít řešení, jako najít logicky se na to podívat z jiného úhlu pohledu a většinou ten strach zmizne. Jo, on ho rozpustí, on dokáže rozpustit. A souvisí to nějak, jak tam, myslím, uvádíš v téhle kapitole e-booku tvého, ten kognitivní reframing, jako tenhle pojem? Jo, to je v podstatě ono. To je to přerámování, jo. Že to vlastně přerámuješ. Ano, to je ono, jo. Že tu situaci prostě přehodnotíš celou, úplně jinak. Jo, že si v tom vlastně najdeš, že tam myslím, mám uvedený ty příklady, jak to přerámovat. Tam jsou, tam uvádím. Jakým způsobem se na to podívat, na tu situaci. Což je zase ten odstup, že jo? Ano, s tím, tam vždycky je potřeba ten odstup, jo. Tam je to takové, hele, ono to není jednoduché, protože ta amygdala je prostě rychlá, takže reaguje člověk, jakoby nejdřív reaguje vždycky tou amygdalou a proto je potřeba se udržet jako v tom klidu, jo. Prostě jako jo, furt nutí ten mozek nad tím přemýšlet. Jo, cítím ty emoce, tak si říct, ano, teď cítím vztek, ano, teď cítím ostudu, jo, a teďkom proč? A hned si jako to zdůvodnit, protože jsem to dal špatně, ale co to znamená, jo, a teď se fakt začínat rozebírat v té hlavě, protože jednak ti to sklidní, protože začne říkat, aha, ono se vlastně nic tak hroznýho nestalo, nic tak hroznýho se neděje, prostě jdeme dál a opravdu jako je to zkušenost, je to ponaučení, jo, je to prostě jako selhání je přirozené. Bez selhání se nedá posunout. To je to. Člověk, který se bojí selhání, tak se v životě nemůže nikam posunout, protože to nejde. Jo? Chceš se naučit jezdit na kole, budeš padat. Chceš se naučit chodit, budeš padat. Jo? A až se naučíš padat a přestaneš mít strach z toho pádu, tak začneš chodit. Protože dokud se soustředíš na ten pád, tak budeš padat. Ale v okamžiku, když už víš, ten pád jako prostě přijde a nic hrozného to není, tak najednou ten mozek začne jako, fungovat jinak a už budeš chodit. Fakt hrozně tohle zajímavé, jak nám ten mozek funguje, protože jak jsi změnil to kolo, tak zase bych si představil, když bych upadl v nějaké rychlosti na kole, tak mi by ve výsledku bylo možná jedno, že jsem upadl, ale zase rozbil bych si koleno, ta bolest, víš, odřenina, jako to blbý, jo. Ale ten samotný pád vlastně je mi jedno, to je na tom zajímavý, jo. Přesně jak říkáš, jako, jo, tak to je, to je jako hodně zajímavý a myslím, že pak vlastně tam máš i k tomu se váže ten koncept radikální upřímnosti, síla radikální upřímnosti, což teda chápu správně je i k tomu pojmenování. Váže se to toho stavu, té emoce. Jo, určitě. Určitě. Jako, víš co, člověk jako potřebuje být upřímný jak k sobě, tak k tomu okolí. Pokud nejsi upřímný k sobě, tak to okolí to pozná, tak se to prostě děje s tebou vždycky něco. Je to viditelné. Jo, a to je fakt problém zase 90% lidí.
Jo, ta populace je opravdu jakoby, fakt fungují všichni stejně, všechny mozky fungují stejně a problém je v tom, že jakoby jenom malé procento lidí vlastně má ten mozek nastavený na růst. Jo, má ten růstový způsob myšlení. Zbytek prostě funguje na tom principu přežívání. Mhm. A to je ten rozdíl. Jo? Protože ten růst je jakoby ti pomáhá ty překážky překonávat. Že prostě ty překážky vlastně jako ne, že baví vysloveně, někoho to baví teda, ale když máš to růstové myšlení, tak prostě ty překážky překonáváš, kdežto pokud máš to, jakoby to přežití jenom v té hlavě nastavené, tak prostě ty překážky nebudeš chtít překonávat, protože víš, že tam bude bolest, a bolest je nebezpečí. Jo? Takže tohle je vlastně ono. Mhm. A ta upřímnost, jakoby, ta s tím souvisí, protože člověk musí být upřímný k sobě, aby jako byl schopný říct si ano, teď jsem prostě udělal tohle blbě, tak co to znamená? No svět se nezboří, jo. Tak jako jsem se ponaučil, nebo se ponaučím, co můžu udělat příště jinak. Ono totiž, tohle to není úplně jakoby pozitivní psychologie, že všechno špatné k něčemu dobré, takhle bych se na to úplně nedíval, jako radovat se z toho, že mi něco useklo nohu, ruku a podobně, to asi nejde. Ale můžu si prostě říct, dobře, teď mám dvě možnosti. Buď zůstanu sedět na prdeli a budu si stěžovat a budu jako sebe sám litovat, nebo budu hledat cestu, jak fungovat dál. Jo? Budu prostě tomu jako hledat nějaké další řešení. Protože většinou situací se dá řešit. Typickým příklad jsou prostě lidi, kteří opravdu přijdou o nějakou končetinu, přijdou o něco, jo, prostě jako jakýmkoliv způsobem a fungují dál, jo. Ten život je nezastaví. To je takový, připomínáš, já nevím to jméno, ale asi ty budeš možná vědět, takový ten známý řečník, speaker, jak nemá asi ruce ani nohy, takovej. Jo, ano, znám ho, vím tedy, jak se jmenuje, ale jo. To jako fakt klobouk dolů, protože to asi řekneš, to už jako je hardcore, viď? Jakože, víš, hodně omezený, jakoby fyzicky, že jo. Psychicky asi ne, protože hlavou nemá asi vliv, viď? Že nemá jako ty končetiny ten člověk. No, nemá právě. Jako, hele, krásným příkladem je vlastně Viktor Frankl, jestli já nevím, jestli znáš Viktora Frankla, ale celkem známý. Vlastně tak on přežil ten koncentrační tábor v podstatě díky tomu, že věřil v tu budoucnost. Jo, on měl prostě smysl života, že co bude dát, až to přežije. A v podstatě sám jako potvrdil, že lidé, kteří tam vlastně umírali, tak neumírali následkem té hrůzy, co tam byla, ale tím, že ztratili smysl života. Oni přestali žít. Jo. A on ten smysl života prostě pořád měl. A vlastně potom, až z toho koncentračního tábora opravdu dostal, tak vlastně založil tu logoterapii a vlastně strašně moc lidem pomohl díky tomu, že naučil ty lidi, vlastně učil lidi nacházet smysl života. Jo, dávat jim ten smysl. A ačkoliv třeba si řeknu, smysl života působí někdy až tak jako by duchovně, ale ono to není duchovní, to je prostě o tom, že ty máš důvod fungovat dál, že máš ten hnací motor. A prostě hledáš pořád cestu. To tě vede jako vyhledat tu cestu. Když si prostě řeknu nějaký cíl, tohle to chci dokázat v životě, tohle to chci dělat, tak prostě přes ty překážky mě to drží. Jo? Drží mě to nad tou hladinou, jakoby. Zatím jdu. A takhle to vlastně u těch lidí funguje. U všech těchto lidí tohle to funguje. Ti, co přežijí, co vydrží, protože měli ten smysl v tom životě. Že jakoby nestratili tu sebehodnotu, tu sebedůvěru. Že ji vlastně nestratí. Jo? Že se nenechají zlomit. Uvozovka. To ještě, jak jsi řekl sebehodnotu, tak ty to máš krásně napsaný, tohle téma, který vlastně jak probíráme v tom e-booku Architektura sebeúcty, to se mi líbí. Hezký, architektura, to jako navozuje, že něco buduješ, že jo? Právě ta vize, ne? Jako do té budoucnosti, že vytváříš vlastní pojetí. A kdybys třeba tohle víc jako přiblížil, nebo jak tě to jakohle napadlo, to takhle pojmenovat, jako architektura sebeúcty? No, tak protože sebeúcta je asi největší kámen úrazu, jo, ve společnosti mezi lidmi. Spousta lidí jako řeší sebevědomí. Jenomže ono to sebevědomí nefunguje bez sebeúcty. Jo, to je taky hack, víš, jako, že to člověk neví, tohle, ne? Přesně, to spousta lidí neví, jo, furt všichni řeší sebevědomí, já jsem prostě sebevědomá, já jsem sebevědomý, jo. Musíš si víc věřit, že jo. Musíš si víc věřit, jo, ale jakoby ta sebeúcta je důležitější. Jo, sebevědomí je opravdu jenom o tom, že věřím, že něco dokážu, že jsem o tom přesvědčený, že to dokážu. Ale ta sebeúcta je o tom, že mám hodnotu jako člověk, že mám nějakou hodnotu svoji. A spousta lidí právě nemá tu sebehodnotu. Jo, tu sebeúctu. Absolutně. Jo, protože prostě tam stačí, když ti v dětství jednou řekne něco někdo špatného. Jo, ty prostě máš, já nevím, jak řeknu příklad, máš křivý nohy. Toto je strašná věc. Toto ti tak vlastně tu sebeúctu zničí,
Nebo ještě horší, když tě prostě srovnají s někým, jo. Řeknu příklad prostě, Pepíček umí kreslit líp než ty, uč se podle Pepíčka. To je ta nejhorší věc, jo. Pokud nebudeš jako Pepíček, tak prostě budeš někde tam kopat. A podobné věci. No a tohle srovnání ti tu sebeúctu prostě srazí úplně, protože najednou si řekneš, aha, takže já vlastně nemám takovou hodnotu jako Pepíček. To děcko si to samozřejmě v tom věku takhle neřekne, ale vnímá to tak, cítí to tak. Že ta jeho hodnota je menší než hodnota někoho jiného. No a to se potom v tom mozku jakoby zafixuje jako vzorec. To ti nemusí nikdo opakovat 10krát, to stačí říct jednou. A potom vlastně vznikne taková ta hodnota, že jako nejsem dostatečně dobrý. Jako člověk. Jo? Že prostě moje hodnota je nižší. A začnu se snižovat. A pak samozřejmě to sebevědomí klesá, protože si myslím, že to nezvládnu. Začnu sám sebe přesvědčovat o tom, že to nezvládnu. Protože ano, udělat něco navíc vyžaduje energii, úsilí a vyžaduje toho změnu vzorce a amygdala začne řvát, ne, nebudeme to měnit. Nechme ten vzorec, je to bezpečné. Jo, a to je takový pak jakoby až začarovaný kruh skoro. Protože stačí já nevím, spousta lidí prostě udělá v životě nějakou chybu, prostě nechci říkat ani chybu, prostě špatné rozhodnutí, což je přirozené. Prostě rozhodnul jsem se takhle, no tak nebylo to úplně ono, ale pak někdo přijde a řekne ti, jo, ale za to poneseš po zbytek života prostě nějaký úděl, tak tohle je věc, která ti totálně zničí sebeúctu. Jo, když někdo řekne, to si poneseš celý život. To ti zničí sebeúctu, protože ztratíš tu svoji hodnotu. Jo. Například, jo. A těch příkladů je strašně moc, jako ono se dobře třeba říká právě v těch různých náboženstvích ti řeknou prostě tohle to nesmíš, protože prostě Bůh to nedovolil a ty jsi to udělal, takže budeš potrestaný a musíš to odčinit. Tak v tu chvilku ten člověk má tak zničenou sebeúctu, jo, protože v tom vyrůstal celý život. Jo, pokud to řekneš člověku, který prostě je ateista, tak mu to je úplně jedno. To nedá. Ale člověk, který v tom vyrůstal a má vlastně ten vzorec, že bude potrestaný a že prostě udělal něco špatně, tak on se tím začne trápit vnitřně. Ne, že by vědomě, ale v mozku se nastaví vzorec, aha, jsi méně cenný člověk. A v chvilku sebevědomí končí. To sebevědomí nebude nikdy dost silné. Jo? Pak se nabalují další vzorce, které vlastně pak začnou vznikat. Jo? V tom mentálním uvažování. A dá se tím vlastně vytvořit krásný profil člověka. Krásně. V podstatě takhle se dá úplně určit život člověka. Když mi někdo řekne takovouhle věc o sobě, tak já jsem schopný ho přesně popsat. A trefím se na 100%. Jo? Protože to vytvoří prostě sadu vzorců chování, které se opakují u každého člověka. A zase, tuhle sadu vzorců chování má 90% populace. Jo? Protože jim někdo něco takového někdy řekl. Nebo si něco takového někdy přečetli. To už je jedno úplně. Jo? A právě stačí tu sebeúctu, jo, k sobě. A jakmile nemáš sebeúctu, že nejsi dostatečně hodnotný člověk, nebudeš mít nikdy ani to sebevědomí. Nikdy. Pořád budeš mít takovou tendenci se s někým srovnávat, někoho napodobovat, kdo je v něčem lepší. Rádoby, jo, jakoby v tvých očích, že je lepší. Budeš se ho snažit nějakým způsobem napodobovat, dostihnout, případně hledat nějaké další cestičky. Ale nikdy nenajdeš takové to uspokojení, takový ten klid nenajdeš, už nikdy. Pokud se s tím nesrovnáš a neřekneš si, tohle je vlastně ptákovina. Jo, nemění to moji hodnotu, protože prostě ne. Jo, tak tohle ti strašně naruší osobnost. Jo, takováhle věc. Takovéhle jakoby i vědomí, to nemusí ti nikdo říct, to stačí, když si to prostě jenom usmyslíš. Jo, že si prostě řekneš, jo, tak dneska jsem zašlápl včelu, no takže jsem strašná zrůda. Takže můj život už bude špatný. Jo, například. Já to samozřejmě jako přeháním, jo. No jasný. Chci to tak ukázat na příkladu, že prostě stačí maličkost, která ti může tvoji sebeúctu úplně zničit. Jo. To myslím, že hodně lidí jako právě neví a zaměňuje to, jak říkáš, no, to sebevědomí jako za tu sebeúctu a ta sebeúcta právě jako pak asi fakt chybí. A no vlastně jako já, jak to tak poslouchám, jak na to jako tady reaguješ a odpovídáš na to téma, tak mi přijde, že vlastně my máme úplně skvělý jako mozek, on nás udržuje naživu, jak jsi říkal, že jo, vlastně všechno to, i ta amygdala, i ten limbický systém, všechno je to potvrzení, že nám asi jako teda funguje správně a možná, že jako vlastně problém asi teda není v našim jakoby asi těch chemikálích, co teda se v tom těle probíhají a v tom mozku, ale v tom, že my si to nějak strašně špatně asi interpretujeme, protože mně to přijde, že to je vlastně
všechno pozitivní, dokonce, jak jsi říkal, ten smysl života, jo? Že to třeba zní duchovně, tak když si vezmeš, kolik lidí, o tom jsi mluvil v minulém díle, že jsou to taky třeba ty zkratky jednoduchý, New Age, si mluvil, že jo, tohle, že spoustu lidí něco hledá, tak vlastně, když se odprostíš od toho, že někdy je to fakt velká ptákovina a tak jenom ten samotný fakt, že ty lidi vlastně něco chtějí změnit a třeba jdou špatnou cestou, nebo ne úplně optimální pro ně, ale jako tohle ne, mi přijde, že vlastně to, takže všechno je vlastně fajn. Víš, že všechno. Akorát my to neumíme interpretovat, když to takhle zjednodušíme. Přesně tak. Ono to je pravda. Hele, to je právě ono, že vlastně věci de facto nejsou špatné nebo dobré. Věci jsou. Všecko jenom je. Jo? Ale to, jakou my tomu dáme barvu, je záleží na nás vždycky. Jo? To prostě člověk zabarvuje, jo, ty věci. Ale ono ty věci, jako co se dějou, nejsou dobré nebo špatné. Jo? Tam vždycky si najdeš to, co zrovna chceš najít. No. Jo? No a co chceš najít? Do toho se taky promítá nějak ta amygdala, ten limbický systém, že v tom vidíš ten vzorec, jak jsi mluvil. Ne? Ten vzorec, přesně tak. Jako hele, to je právě takový, já sice říkám začarovaný kruh, ale on to není kruh, protože on se z toho dá vystoupit. Jo, ono to je taková, jako, je to kruh, ale dá se z něho vystoupit. Jo, dobře. Není to nekonečné. A teď, jak jsi právě říkal ten vzorec, tak jako bychom si už jako řekli, nebo člověk, co tohle bude poslouchat, se si řekne dobře, všichni mají nějaký vzorce, dejme tomu, že ten mozek s tím pracuje, a já bych třeba chtěl poznat ten můj vzorec. Jak ho mám jakoby bez těch filtrů? Jako, právě co by byl hack na to, jak poznat, kdo jsem? Kdo je můj vzorec, víš? Nebo co jsou ty moje vzorce, ty paterny? No hele, tak jako buď bychom udělali coaching, kdybych ti jako fakt udělal takové, jakože položil bych ti dostatek otázek. V podstatě, nebo jak jsem ti pokládal minulou otázku s těma milionama, jo, já si tu vzorec krásně ukáže u každého člověka. To krásně o tobě jako řekne. Jo. Tak to jsou vlastně takové otázky, takové ty nejjednodušší otázky, jo, které pokládám. Jsou 3 otázky, které právě lidem dávám, když už nám mluvím. Málo kdo je unese. To je první věc. Spousta lidí se prostě rozčilí, nelíbí se jim to a prostě, protože amygdala řve. Přirozené. Jo. Takže buď se dá udělat ten coaching, takhle nejlépe, nebo si položit tyhle otázky a být k sobě maximálně upřímnej prostě. Jo. A nebo teďkom chystám, hele, udělat výzvu měsíční, 30 denní, každý den ten úkol budu dávat, takže když se to člověk zapojí, tak i takhle by dokázal ty své vzorce jakoby potom odhalit. Jo. Tak to je dobrý, tak to se těším, tak to nebo vlastně já tě sleduju, že jo, na Instagramu, který je mimochodem úplně skvělý, protože tam často přidáváš videa, které jsou za A mě baví edukativní, jsou zábavný a to je podle mě dobrý průsečík. Je to dobrá souhra takhle. A ještě tady, hele, k tomuhle tématu je dobře, takže ty vzorce, jo, už vím, co jsem chtěl říct, že no jo, ale ty si řekl správně, tak bys dělal coaching, nebo mu pokládal ty otázky a mě u toho napadlo, hele, může si vůbec jako člověk takhle vlastně v takovéhle situaci poradit sám, protože mně přijde, nebo jak to je třeba z té neurovědy, nebo jak na to koukají vědci, co třeba na to studuje, jestli lidský mozek opravdu nepotřebuje ping-pong s někým jako se živým člověkem. Víš, že nepůjdeš jako ke zdi a řekneš mu ahoj zdi nebo ahoj strome. Já jsem hrozně blbej člověk, nemám blbou sebeúctu, nemám sebevědomí. Víš, jestli jako, víš, co myslím, jako jo? Jo, 90% zhruba. Zase. 90% lidí, možná i víc, potřebuje, jo. Protože na to, aby člověk se tady v tomhle tom jakoby probral sám, potřebuješ mít ten růstový způsob myšlení. A ten fakt s tím se narodíš, jo, zřejmě. Tady je to pravděpodobné, že s tím prostě jako člověk jako je, má růstový způsob myšlení, tak takhle myslí celý život. Uvažuje takhle celý život, jo. Jako narodíš, jako růstový, to je něco jako speciálního v mozku, jo, nějaký tam... Ne, to je... to je... Já nevím vlastně, já jako nevím, protože má to říkám, těch zhruba 10% jako populace to má tohle, jo. 10% populace. Je hrozně málo, ne? To je strašně málo, jo. 6 miliard lidí, nebo kolik vlastně jsme minule to nějak počítali ty lidi, jo? Jako hele, takhle, úplně maximálně to jsou ty 2%, takových těch jako největší, nejsilnější kalibry jsou ty 2%, ale jinak je to tak těch zhruba jakoby 10, max 20%, jo. Max 20%, ale ty jako 2% jsou takový to velký finále, jo, ty úplně ty největší borci.
Mhm. To je prostě způsob myšlení, kdy prostě takový ten analytický, jo, hodně. Že prostě máš tu tendenci analyzovat, že nepřebíráš cizí věci, ale prostě ti řekne informaci a tvůj mozek jde místo, aby ji přijmul automaticky, tak ji analyzuje. Získáš další informaci, srovnáváš, analyzuješ. A prostě dáš to pořád dokola. A vlastně vytváříš na základě toho vzorce. Na základě toho vzniká to pochopení. Jo, je to prostě jako když AI prostě pozbírá víc z 10 článků a udá z toho jako finální informaci, aby zjistil, jako o co jde. To takhle řeknu zjednodušeně. Jo. Je to prostě jako, když budeš psát nějakou obrovskou práci, přečteš prostě 20 knih a budeš z toho muset udělat tu základní myšlenku z toho najít. Jo? Najít tam vlastně ten princip, o co jde. Já už tomu rozumím, tak to je skvělý, že tohle říkáš, protože nad tím často přemýšlím, proto máš asi pravdu, protože já znám lidi, kteří jsou právě úplně jako třeba skvělí vědátoři, ale když jsme pak něco řešili právě, aby udělali třeba nějakou sumarizaci toho, tak byl velký problém, jako, že měli mantinel, jo, přesně nějaký limit, Právě. kam se vejít, já nevím, třeba plácneš jako do pár slov, nebo do 300 slov celou tu práci shrnout, ten abstrakt, jaký u vědeckých prací, víš, asi. No a to je vlastně pravda. Počkej, a to jako teda ty lidi myslí, že se tím teda, nebo rodějí se a nedá se to ani trošku naučit? To právě, že to se dá naučit, jo. To se dá naučit. Tady jde spíš o to, že já to beru asi podle zkušeností, jo. Kdy prostě jako fakt jsou lidi, kteří zatím v tom životě prostě takhle mysleli celý život, jo. A prostě furt neustále analyzují všechno a prostě vnímají ten svět úplně jinak, jo. Vnímají ten svět vlastně úplně jiným způsobem a nejsou schopni, jakože mají problém prostě pochopit potom ten druhý způsob myšlení. Jo. Jakoby, že prostě snaží vnímat objektivně, nebo že respektive jsou schopni tu objektivitu prostě mít strašně silnou, jo. 100% objektivní být nejde samozřejmě, ale dokážou být prostě víc objektivní než subjektivní, jo. Prostě ti nebudou říkat věci jenom černobílé a opravdu v tom prostě pořád vidí všechny ty další věci. Je to vlastně o tom, jak ten mozek nastává ty informace. Je možné, že se to prostě naučí v dětství, jo. Já fakt nevím, jako teď bych kecal, jestli se s tím člověk narodí, nebo prostě existuje v dětství nějaký impuls, který to odstartuje, jo. Který to může způsobit, že se naučíš prostě vnímat jako vlastně věci ze široka. Jo, ale kdyby se tohle, jako, jak si říkáš, ten impuls objevil, nebo dalo se ho nějak jako zarámovat, tak by to bylo přelomový, nebo pro rodiče, ne? A pro výchovu a edukaci a pedagogiku, ne? Bylo, jenomže tady je právě problém, že když to řeknu blbě, tak 8 miliard lidí, který prostě z nich jenom 10% má schopnost toho růstového myšlení a zbytek to nemá, tak těch 80 až 90% lidí přesvědčit, když jim jich amygdala řve, ten vzorec je správný, nebudeme ho měnit. Jo, je, jakoby, já nechci říkat jako úplně nereálné, jo, ale jakože v podstatě, jakoby, muselo by to mít, mělo by to obrovský dopad. Tohle to mělo obrovský dopad a když to řeknu možná blbě trošku, nebo ale to není tak blbý, ono by to mělo vlastně obrovský dopad na celou společnost. Tohle. Jo, tohle myšlení je takový, jako já nevím, no, je praktické pro člověka, ale zároveň může být nebezpečné pro tu společnost ve finále. Zní to zajímavě, tak zvláštně. Paradoxně, ne? Jo, ale ono v podstatě narušilo by to systém. Když to řeknu fakt jako, tak jako nechci by to působilo konspirační nebo něco, jako to není konspirační. A jsme tady. Jo, já to nemám rád tohle. A jsme doma, a je to tady. Já to právě nemám rád, takhle jako, jo, protože se do těchto věcí nerad navážím, jo. Ale v podstatě, když by tak začali lidi přemýšlet, jo, tak marketing nemá šanci. Tak by z velké části marketing neměl šanci, jo. Protože marketing je právě postavený na systému prostě limbický systém až potom prefrontální kortex. Na tomhle je postavený celý marketing, jo. Kdo studuje marketing, tak tohle se tam vlastně naučí, jak to funguje. Takhle funguje prostě jakoby celkově, že ovládání lidí. Jakože když prostě potřebuješ nad lidma moc, tak prostě potřebuješ použít vzorec strach, řešení. Jo? Vyvolat strach, najít řešení, ukázat autoritu. Takže ono takhle to vlastně, jo, funguje pořád. Takže ono ani nikdo nemá zájem na to, neměl by zájem na to, aby se ti lidi učili takhle přemýšlet. Ač by to prospělo, jenomže
když se jako na to člověk jako zamyslí opravdu jako do hloubky, pokud by každý člověk začal přemýšlet najednou objektivně, opravdu jako racionálně a teď začal by ten svět vnímat takový, jako v realitě je, tak usoudí, že 90% věcí kolem jsou strašné kraviny a nesmysly. Uvědomil by si strašně jakoby blbosti kolem dokola, jo. A ve chvíli, že by ty blbosti začal odbourávat, tak by to prostě opravdu narušilo celý systém, který je na nich postavený. Jako ono je hustý, jak to takhle popisuješ, i když já vím, že jako to přesně jako říkáš, nechceš třeba do tohle jako zabíhávat a tak, ale prostě mě to fakt připomíná jak ten Matrix, víš, jakože vlastně, jo, je jiná realita, začneš se na to dívat jinýma očima, že jo, než to, co vidíš jako na první pohled a ono to vlastně jako nemusí být fakt jako, jak jsi říkal minule s tím New Age, jo, tohle nemusí to být podle mě vůbec zabarvený od těchto jako věcí, když i tohle pomineš, jakoby nějaký teda náboženství, duchovno a tak ale vidíš, že se tam stejně dostaneš tady k téhle myšlence, jo? Že to je trošku jinak, jo? Jo, i tyhle New Age to hlásej, že jo, něco je jinak a tohle pojďme to objevovat, ty dobře říkal, jsem líbil, jsou ty zkratky, že jo, rychlý a hlavně no zkratky a ještě ke všemu jako na tom těží i marketingově ty některé časopisy, nebudem zmiňovat, ale vidíš jenom jejich titulky a vlastně ty do nekonečna téma, víme všechno o biblické potopě, kdo postavil pyramidy, že jo, to je prostě, to přijde, že to jsou takový evergreeny, kdy vlastně se nic nedozvíš podstatného. Přesně tak. Ale má to skvělou čtenost a je to cool, že jo, prostě. Přesně a Hitler, tak. pozor, Hitler a nacisti a černá magie a já nevím, okultismus, víš, že jsou takový jako fajnšmeksy, takovýhle témata, který můžeš jet podle mě celý život a marketingově na to chytat. Přesně. Hele, a k tomu, tady tohle je krásný příklad právě toho, jak funguje ten jakoby růstový způsob myšlení a ten přežívací, jo. Protože pokud vlastně máš ten růstový, tak pokud si vezmeš nějakou, koupíš si encyklopedii černé magie opravdu, jo, tak když ní budeš listovat, tak tebe to nijak neovlivní. Ty si to přečteš a budeš nad tím přemýšlet a budeš říkat, aha, tady jsou souvislosti. Pak si vezmeš knihu psychologie nějakou pořádnou, pak si koupíš neurologii, neurobiologii, pak si koupíš další nějaký náboženské literatury a zjistíš průsečíky najednou. A řekneš si, aha, tohle se opakuje, to se děje, vznikne ti vzorec. A pochopíš vlastně, na čem to, ale pochopíš, na čem to celé stojí, jo? Pochopíš, co je vlastně podstatou tady tohle z toho. A zjistíš v podstatě, že takový ten habit tajema tam ani není. Že to je prostě zase lidská fantazie, jo? A to je právě na tom takový to, jak já říkám, nebezpečné a šílené, když prostě člověk jako najednou zjistí, že ta realita je mnohem jednodušší, mnohem pěknější, ale prostě jakoby ten život, v kterém jsme žili, nebo v kterém jsme zvykli žít, vlastně neexistuje. Jo. On to fakt působí jako nějaký Matrix, jo? On to působí strašně šíleně. Ale je to vlastně o tom uvědomit si, jakoby, co se vlastně odehrává v té hlavě a co se děje kolem. Jo. A proto je to takové, jako, já nechci říkat nežádoucí, ale není to prostě pro všechny. A nikdy nebude. No. To je taky jako silná myšlenka, ale asi je to jako pravdivá, jak jsme říkali teda, když se to i tady jmenuje síla radikální upřímnosti, tak tohle asi jako je upřímný. I mě ještě teď napadá jako radikální upřímnosti, člověk si představí, že upřímnost už by mohla být sama o sobě, jako víš, jako autentická, ale ty jsi tam umocnil, proč jsi tam měl, jako vůbec by mě zajímalo to radikální, ještě ty jako si představíš, když úplně na hranu, nebo za, ne, nebo úplně jako dojíždíš, jo. Jo, ano. Jako, prostě jako fakt skutečná upřímnost. Jo. Jako, protože zase spousta věcí jako není jako upřímnost, jo. Pokud jako řeknu, ano, mám strach, přiznám se, prostě řeknu přesně konkrétně, co cítím, jak to tak prostě mám, tak to je upřímnost, jsem upřímný. Ale pokud už potom říkám něco, co si jenom jakoby myslím, nebo co je prostě jakoby můj názor, jo, tak tady už se ta upřímnost ztrácí, protože ten názor je zase jakoby jenom subjektivní. Tam už se jako pereme s něčím, že já si prostě můžu o sobě myslet, že jsem úplný blbec, takže prostě jo, si budu říkat, jsem upřímný blbec, ale to není upřímnost k sobě. Jo, to nejsem upřímný. Něco pokazím a řeknu si, já jsem blbec, nic neumím, já nejsem k sobě upřímný. Já jenom mluvím o nějakém vzorci, který jsem si vytvořil. Zase. Takže počkej, takže správně by to mělo třeba jako být v této ukážem příklad, že já jsem něco pokazil,
tak já bych neměl říct, že já jsem blbec, já jsem to pokazil, ale měl bych to asi teda i líp pojmenovat, když jsme jmenovali třeba já jsem pokazil tady tu montáž, tady tohodle přístroje a to z důvodu, že jsem byl nepozorný a že hlavně se nevěděl, jak tady funguje, když zapojím tohle s tímhle. Takže vlastně je to neznalost oboru. Najednou je to daleko asi jako větší realita a jednodušší, že jo? Přesně. Jo. Ty nemáš tu sebe hodnotu, že jo, sníženou, že jo? Přesně tak, jo. Přesně a v tu chvilku si řekneš ano, neznal jsem návod, nepodíval jsem se na to pořádně. To znamená, co musím udělat ještě? No prostudovat si to. Potvrdil se mi to, že prostě bez toho to nepůjde. Ale nejseš horší člověk. Prostě jenom víš, co musíš dělat příště, aby to bylo lepší. Jo? Není to o tom, že bys byl horší člověk. No tak prostě jsi to podcenil. Je v pořádku říct, no tak jsem to podcenil, protože jako jsem se to naučil, jsem to učím. Učím se to a když se něco učím, tak dělám chyby. Tak prostě podcením, že odhaduju prostě. Člověk odhaduje svoje schopnosti. Nevíš je nikdy přesně. Jo, odhaduješ. A když se to nepovede, no tak prostě jsem to naučil správně, tak musím prostě ubrat nebo přidat někde. Vždycky. Jo. Ale vidíš, jak je to vlastně úplně svým způsobem, dal by se říct, magický trik si takovouhle situaci říct, že jsem hovado, blbec, já jsem to tam nepřivrtal a co to, nebo si říct, jo, já jsem to podcenil, byl jsem zbrklej, nebo nechtěl jsem číst návod, jo. A najednou jsou zatím úplně jako jiný důvody, že jo, proč se to nepovedlo. Přesně tak. Jako hele, a to je ono. Ve chvíli, když si řekneš prostě, jsem blbec, hele, jsem hovado, jsem idiot, tak teď si vem, jakou máš asociaci ke slovu hovado, jakou máš asociaci ke slovu blbec, ke slovu idiot. Jo, ke každému máš nějakou asociaci a tohle to všechno vlastně teďko neuroplasticita zapisuje jako vzorec. Jo. A takže ty vlastně se stotožňuješ se s něčím. A v tu chvíli, jak tam ta emoce, tak ty tomu vlastně věříš. Jo, a v tu chvilku je z toho afirmace, která funguje. Není to ta afirmace, která nefunguje, že tomu nevěříš, ale afirmace, která funguje, protože tomu věříš, opakuješ to neuroplasticitou a zapisuješ tenhle vzorec. A tím pádem víš, že idiot se nějakým způsobem chová, hovado se nějakým způsobem chová, blbec se nějakým způsobem chová, respektive nějakým způsobem, který ty máš zafixovaný, a tvůj mozek se bude zapisovat, že se takhle chováš i ty a máš tak chovat. Tudíž se takhle budeš chovat, budeš takhle jednat a reagovat. A vlastně pokud máš naučené určité chyby, že tyhle chyby dělá blbec a ty jsi blbec, no tak je budeš dělat pořád dokola. Protože ten mozek přepisuje pořád tady ten neuronovou síť. Upevňuje. Jo? A vlastně pak vzniká prostě, že dělá člověk stejné chyby. Stejné věci, protože potřebuje říct, že jsem blbec, že jsem hovado. Je to zajímavé, ale je to takhle. Jo? Ten vzorec takhle funguje. Přesně. No a vlastně my jsme se teď do tohle tématu dostali přesto, jak jsem se tě ptal, že jestli ty lidi potřebují ten ping-pong a živýho člověka na druhém drátě, nebo prostě se s ním o tom bavit, nebo právě si to můžou říct sami. Ty si řekl, že tam právě ten růstový způsob myšlení, že tyhle lidi asi nepotřebujou, to teda chápu dobře, jako třeba nutně vždy toho druhého člověka, aby si to uvědomili, že jo? Takhle. Pokud má člověk, říkám, ten růstový způsob myšlení, ale to je fakt jako zlomek prostě populace, tak jako by to nepotřebuje, ale samozřejmě ho využije. Využije ho lépe ještě. Takový člověk jako může být ještě lepší. Jo? Může být jakoby mnohem víc, mnohem silnější. Protože on to využije každý. Jo? Jako upřímně řečeno, každý potřebuje, jakoby, každému vyhovuje prostě, když má takovou zpětnou vazbu. Jo? To, je prostě, to každému funguje. Jo? Jenže blbý na tom je, že těch růstových lidí je fakt málo, a najít si člověka, růstový člověk, aby se našel druhého růstového člověka, jo, který má růstový způsob myšlení. Není úplně jednoduché v té společnosti, když to tak řeknu. A jako bavit se s člověkem, který má fakt jakoby to přežívací myšlení, to jako je kontraproduktivní. Tam to nebude mít efekt. Protože vlastně je to jako kdyby si postavil, já nevím, Sokrata vedle Miloše Zemana. Tak to bude strašný masakr, tak ti dva se nedomluví. Jo. Prostě ten půjde na hluboké otázky, hluboké myšlenky a ten prostě na něho bude koukat jako s cigaretou ze slivovici. Jo, a nebude vědět, o čem mluví vůbec. A prostě jenom prostě nazve nějakým debilem. Jo. Takže jako to jako, já se to samozřejmě dramatizuju, není to tak hrozné. Jo. Ale chci to na tom příkladu ukázat, že prostě jako to není to v souladu potom. Jo. Jasně, ten kontrast. No. Dobře, tak právě ten člověk, co si uvědomí, že by měl změnit ten vzorec nebo mohl by, tak si říkal ten coaching, že by může ty otázky a obecně prostě jakoby někoho si vyhledávat. Ale tady jako je
pak asi vidíme, že ty lidi jako chodí ve společnosti, že jsou profese právě koučů, psychoterapeutů, že jo, psychologů. To by asi ono, že lidi se o něčem... No a zase, jo, když si spočítáš, kolik procent lidí je schopných jakoby fakt růst a růstově myslet, a teď kolik jich opravdu chodí těm terapeutů a podobně, tak je tam nepoměr samozřejmě. Jo, jakože to je o tom, že takovýhle coaching, nebo v mém případě třeba coaching a mentoring, kdy prostě já člověku, ano, dám s člověkem coaching, ale já mu ještě vysvětlu, jak ten mozek funguje, prostě, jo, já vlastně s tím do té hloubky. Já jdu takový jako fakt, jako prostě, jak to mám napsané na tom Instagramu. Já prostě ti tu realitu rozdrtím, prostě jako fakt jako na prach, a pak z toho postavíme novou realitu, která bude lepší, která ti bude vyhovovat. No, takhle to dělám. A to už prostě není to jenom coaching, ale to o tom mentoringu, protože prostě ty potřebuješ vědět, co máš sakra udělat, když nevíš. A jak ten mozek funguje, že já vlastně učím, jo, pracovat s tím mozkem zároveň. To je skvělý, ale to je jako super projekt, to teď říkáš, tak si říkám, proč tohle není právě fakt víc v té pedagogice ani v nějakých materiálech škol, víš, třeba na základním stupni, když se tohle dá, to, co ty říkáš, třeba může to být složitější, jo, když člověk není úplně dospělý, jo, ale neříkej mi, že i třeba 6letýmu dítěti, který prostě je inteligentní nějakým způsobem, se dá zjednodušeně přirovnat, jak funguje tenhle mozek a to, co ty povídáš. I třeba na lentilkách, já nevím, určitě to jde, ne? Hele, jako já ten příklad na tom mozku právě říkám strašně zjednodušeně. Já už to říkám jako maximálně zjednodušeně. Já prostě používám 3 části, jo, většinou říkám amygdalu, jakože limbický systém, prefrontální kortex a retikulární formaci. Připomínám ještě maximálně. Jo. To je ty 3 části, protože tyhle 3 části jakoby hlavně formují tvůj život, jo, tvoji identitu. Tak, tvoji identitu, to je asi nejlépe řečeno, identitu, jo. Protože ta identita vlastně je tvůj život. Jo, tyhle 3 části to formují. A ano, tomu dítěti vysvětlíš, že amygdala vymyslí nějaký poplachy, nějaký nesmysly, vysvětlí retikulární formaci, co má pouštět do hlavy, no a prefrontální kortex, ten s tím prostě jenom potom nějaký argumenty vymýšlí. Zjednodušeně. Jo. Jenomže to je právě ten problém. Ta retikulární formace tě nenechá vstoupit spoustu informací do té hlavy. Jo. Retikulární formace je vstupní brána jakoby smyslu. To tak řeknu. A je to takový ten typický příklad, když někomu řekneš, no my dneska přijedeme v modrém SUVčku, tak nás vyhlížejte. Tak v tu chvilku po té cestě projde tolik modrých SUVček, jo, že prostě do té doby si ji nevšiml, jo. Do té doby si řekl, že modré SUVčko neexistuje žádné. No a najednou prostě jich projede 1000 za ten den kolem té cesty. A to je právě ono, že ten mozek se soustředí na to, pouští jakoby jenom ty věci, které potřebuje, které chce. Jo. A na tomhle ale v základě stojí ta věc, že prostě pokud ti řeknu něco, co se ti jakoby nehodí do toho vzorce, který jako s ním máš v té hlavě, tak to popře ta hlava. A to neregistruje. Ona to bere jako, že to není pravda. To je lež, to je nesmysl. Jo, a prostě nebudeš to chtít přijmout. Prostě budeš říkat, to není pravda, ty mluvíš nesmysly a vlastně tvůj prefrontální kortex začne říkat důvody, proč nemáš pravdu. Ale nenajde vědecké vysvětlení samozřejmě žádné, protože já říkám fakta. Ty jsou prostě jako dané. Tam jako nejde to, jo, obejít. Ale prostě člověk začne hledat důvody, proč nemáš pravdu. Řekne, ale to říkal někdo tam. Tam jsem četl to, tam říkal někdo to je dokázané 100 let. Ale jakoby, když řeknu a řekneš mi nějaké fakta k tomu, tak ten člověk se většinou rozčílí. Začne vlastně ta amygdala víc jako, že jo, kortizol prostě a stres, jo, útok, přežití, jo, a jdeme. Místo, aby jako ten člověk řekl, aha, to je zajímavé, a zastavil se. Protože když ten člověk řekne, aha, to je zajímavé, přepl na prefrontální kortex. Amygdala drží hubu, protože nemá co dělat. Jo, najednou toho chvíli zastavil amygdalu, jo, a začne přemýšlet. Jenže tohle právě mají ti lidi s tím růstovým způsobem myšlení. Že někdo řekne jiný argument, ale řekne aha, a poslechne si to. A začne o tom polemizovat. Vím, že spousta lidí právě ve chvíli, když jim řekneš jakoby něco, co není ta pravda, které oni věří, kterou mají v tom vzorci, tak se s tebou budou chtít do krve hádat, že nemáš pravdu. A budou říkat, ale on tam to říkal, on říkal, tam to říkal, jo, hele, Máňa z Prasečáku říkala a podobně. Ne prostě. Jo, nepustí tě. A takhle to funguje. Takže vlastně ano, ovlivňuje to 3 části mozku hlavně. Retikulární formace, limbický systém a prefrontální kortex ovlivňují tvoji identitu maximálně. Jo. Je to samozřejmě mnohem složitější. Jo. Ale tohle je takový hrubý základ pro pochopení, co se vlastně děje.
to, co vlastně do té hlavy vstupuje, to, co do té hlavy vlastně necháš vstoupit, ti vytvoří nějaký vzorec a ty na základě toho vzorce potom necháváš vstupovat další věci do té hlavy. A to se ti vytváří opravdu od narození vlastně, jo, člověku. A jakoby ty vzorce úplně překopat není jako reálné 100%, jo. Vždycky tam budou něco. Ale dá se s tím hodně pracovat. A právě o to pomůže potom třeba se hlavně ten coaching. Jo? Ten coaching a mentoring, kdy prostě toho člověka do toho jakoby zasvětíš v úvozovkách celé a pokusíš se mu prostě, aby si našel to, co on chce. Jo? Protože v coachingu prostě na základě těch otázek, jo, vlastně se dá zjistit, co teda vlastně chceš a pomocí toho mentoringu potom jde vlastně se naučit, jak na to. Jakým způsobem to prostě se přeučit. Různé vzorce a podobně. A jak najít tu cestu. Takže vlastně hezky si to teď, myslím, popsal do toho kontextu a vlastně ještě si hezky řekl, že předtím, že ten člověk potřebuje toho druhého a když je to ten s tím růstovým způsobem myšlení, tak je to ještě vlastně umocněný, že? Akcelerovaný vlastně ten vývoj. No ale mě na tom jako fascinuje, prostě mi přijde, že si člověk jako vlastně, když to přeženu, jako nemůže vlastně moc pomoct sám. Víš, že třeba můžeš, určitě, teď žijeme v době velkých informačních, že jo, dálnic, je tady internet, jsou tady spoustu, že jo, koučů, spoustu psychologů, spoustu vlastně věcí je zadarmo na internetu, když to přeženu, viď. Takže to máš, že to můžeš stahovat z těch stromů, jak to, a přitom vidíme, že ty lidi jsou přesně nešťastní ve svém životě, nespokojení, to, co ty říkáš, že jedou v tom svým a přitom, hele, a to je mi taky, jo, možná to trošku odbočí, ale možná ani ne, jo, AI, žijeme v době, kdy každý dneska může mít jako vlastně nějakou AI, která nějak funguje, někdy blbě, někdy to, ale jako by si řekl, tak když mají dispozici lidi tady tohleto, tak by třeba mohli psát opravdu smysluplnější i texty, ta AI jim to třeba pomůže skorigovat jejich myšlenky a tohle. A místo toho se děje vlastně třeba spíš větší opak, že se na internet dávají hned CTRL překopírovaný totálně od AI, která má sklon, a to je nejvíc vtipný, když chceme to přesně pojmenovat, jo, tak já jsem to se svým tátou pojmenoval, oba jsme se tomu vtipně zasmáli, tu realitu, co jsem zajímavé, to řekneš, že to není jako AI jazykový model, ale je to výpočetní, strojový, datový, pravděpodobnostní systém. Ona totiž hádá na bázi pravděpodobnosti a jsme u toho vzorce, takže nejsme jak daleko od toho matu, protože jak, jo, hele, já když řeknu padá, tak co tě jako první napadne dosadit za to? Padá? No, jenom řeknu padá. No, napadl mě padák, hele. Padáš s padákem, jo? Dobře, mě by třeba napadly padá hvězda, nebo padá kapka. Jo. A teď si vem, jak nám fungují telefony, znáš takovou tu otravnou našeptávačku na klávesnici? To je ale to stejný vlastně v jádru zjednodušeně, na čem on běží ten AI model. Ono opravdu odhaduje na bázi kontextu a vzorců, co zná v těch databázích a knihovnách, z toho, co si už tam zadal, že asi myslíš, že padá, nejčastěji řekne, lidi zadávají třeba padá hvězda. Jo, a vyhodnotí to a ty řekneš, to jsem nemyslel, a on řekne, já se omlouvám velice a tohle, jo. Hele, a jenom takováhle blbost, kdyby jsme si uvědomili jako víc lidí, jak tyhle AI jazykový modely jako fungujou, že jsou to opravdu obrovský výpočetní jako datový vlastně věci, analytický, nemají tam ty emoce, i když to vypadá, tak vidíš, že jsme zase u toho rozpoznávání těch vzorců, jo. Pochopit, jako, že to taky na tom jakoby jede a třeba by se nám s tím právě pracovalo líp a já už teď o tom tak mluvím, já jsem úplně zapomněl, co jsem se chtěl zeptat. Takže je to dobrý. No jo, že generujeme vlastně ty nesmysly, že to máme jako tady vlastně, aby nám to zlepšilo život, že jo? Že jo, ta AI teda. Tak nevím, jak jako tohle jako ty vnímáš, jo, že jestli třeba lidi se s tím i raději, jako jestli napíšou do AI, hele, mám život v prdeli, když to řeknu takhle, mám dluhy, mám tohle, budu se rozvádět, pomoz mi. Myslíš, že to lidi dělají až takhle? Jo, dělají. A co jim to může napsat? Když teď víš, že to je ten statistický pravděpodobnostní systém, jo? Co jim to dá? Jo. No, hele, no to je právě docela ten zásadní takovej, jakože důležitá věc AI, jo? A dá jim to radikální upřímnost, myslíš? Jo, zpětnou vazbu. Radikální upřímnost?
No, jestli jim to dá na takovýhle dotaz, mám dluhy, rozvádím jsem v hajzlu, nemám práci, co mám dělat, jo, to tam zadáš. No právě, že tam je ten průměr. Že zprůměruje nějakou odpověď, jo. To je krásně popsané, ale přesně to demonstruje to, jak funguje lidský mozek. On funguje totiž úplně stejně. On funguje úplně stejně, jediný rozdíl je v tom, že ještě spouští hormonální systém. A ty cítíš v těle nějaké reakce. A to jsou emoce. Tomu se říká emoce, jo. Protože emoce je v podstatě reakce kortizolu a dalších hormonů, které v těle způsobují něco. Jo, jinak prostě by vlastně fungoval úplně stejně. Ale to je krásně řečeno, že AI vlastně funguje na základě toho, k čemu má přístup. A teď si vím, že každý lidský mozek funguje přesně na základě toho, k čemu má přístup. A čím máš ten přístup omezenější, jednodušší a jakoby stejnosměrný, tak tím je ten tvůj svět vlastně menší a tím je ten svět omezenější. Jo? A z toho vlastně jenom vycházíš. Jo? Takže vlastně tvoje realita potom vychází jenom z toho, k čemu máš opravdu přístup. Jo? A na základě toho vlastně potom je tvoje identita a tvůj život, tvoje realita. Ale to je hodně zajímavé, jako jsme přišli na to, jak jsi to teď hezky řekl, že vlastně mozek a asi v základě ty AI nastavení těch modelů fungují vlastně úplně stejně, že jo? Hele, jako opravdu, mezi AI algoritmem a to, co je v mozku, je algoritmus taky. Jo, v mozku ti funguje vlastně úplně stejný algoritmus, který v podstatě na základě reakce nějaké vyhodnotí to, co máš uložený v té hlavě, jak máš reagovat. Na základě nějaké akce vznikne nějaká reakce. Jo? A je to opravdu na základě toho, co máš uložené v té hlavě. Jak to v té hlavě není, tak prostě s tím nemůžeš pracovat. Protože ten mozek to nedokáže, nemá na to synapsi žádnou vytvořenou. Jo? Takže vlastně pokud člověk, jakoby, řeknu příklad, budeš celý život číst jeden druh literatury od jednoho autora, tak budeš prostě vycházet jenom z tohohle. A pak se ti dostane do ruky něco jiného. A pokud nemáš jakoby ten růstový způsob myšlení ani částečně, tak řekneš, to je strašná kravina, ale to číst nebudu. Protože to neodpovídá tomu, co jsi doteď četl. Jo? A takhle funguje ten život těch lidí prostě, jo. Fakt v tom, v čem prostě celý život žiješ, v čem jakoby vyrůstáš, co se ti do té hlavy programuje, tak to jsou ty knihovny, opravdu těch dat, a ten mozek z nich čerpá a vytváří ty vzorce. Jak reagovat na nějakou situaci. To je celý tajemství vlastně. A funguje to právě úplně stejně jako umělá inteligence. Jo? Přesně ten stejný algoritmus to má, jakoby. Jo? Ty neuronové sítě prostě takhle fungují. Jo? Na tom opravdu dá se to přirovnat. Jo? Protože algoritmus v jednoduchém vysvětlení je prostě recept. Je to postup. Co dělat kdy, že jo? Jak reagovat. A přesně takhle funguje mozek. Jo, má naučené nějaké informace a na základě toho prostě generuje. Co nemá k dispozici, tak nefunguje. Já to často říkám lidem na příkladu, představ si číselnou řadu, že ti dám čísla 1 až 3, tvýmu kamarádovi dám čísla 4, 5, 6, třetímu dám ten zbytek. A teď se zkuste domluvit mezi sebou. Už budete komunikovat těma číslema. Nepůjde to. Vůbec. Nejde to, jo? Jenom ten člověk, který bude znát všechny čísla, tak vám bude rozumět všem a bude vědět, že každý je jak debil. Jo? To je dobrý, no, to je dobrý příklad, to je vtipný. Ty jo, ale tak to je hodně dobrá paralela jako mezi tím mozkem a AI. No mně to prostě přišlo zajímavý, že jak ty si říkal, pojmenovat i ten pocit nebo ten kognitivní reframing, tak ono, když řekneš, že to je výpočetní datový pravděpodobností statistický model, tak pomalu polovina lidí usne už v polovině toho pojmu. To je pravda. To nezní tak cool jako AI, víš, jenom ty dvě slova. AI tamhle, AI tohle, jo. A vlastně to je strašně zajímavý, protože já nevím, jak to třeba vnímáš ty, ale já jsem vlastně toho ve své podstatě jako hrozný jako fanda toho AI, ale zároveň si právě jako moc dobře uvědomuju tyhle věci a vím, že to není jenom jako černobílý a že to má i své dopady a zrovna včera mě napadl jako i moment, vyhlašme třeba den ve světě bez AI, teď víš, že to je všude. Je den v ulicích bez aut a podobně, víš, nebo den matek, proč nemůže být, že opravdu, aby si zase lidi třeba uvědomili, tyjo, tak dneska je den AI, já to ani jednou nepoužiju, protože budu ctít ten den, co se ve mně jako stane, víš, nebo jak to budu vnímat. To by bylo hrozně zajímavý experiment, jenom třeba vědecký, jo, udělat studii sociologický, jo, průzkum. Jeden den bez AI, protože jsem zažil i názory třeba, že někdo řekl, hele, já už bych se nechtěl vrátit do doby před AI. No, a to je docela děsivý, jo. Jako, hele,
já to řeknu takhle, já proti technologiím vůbec nic nemám. Já mám technologie rád, jo. AI jakož nepovažuji za nic špatného, ale je to tak jako například oheň. Oheň je super věc, když ti to ohřeje jídlo, ohřeje to tebe. Ale taky ti může zapálit barák, spálit město a může ti to zabít. Jo, a ono záleží prostě na tom, jak my tu technologii použijeme. Vždycky. Jo, tak jako prostě jaderná energie může prostě způsobit úžasné množství energie, tak může ničit města, ničit životy. Jo, jakákoliv vlastně technologie záleží na tom, jak ji člověk používá. Jo, opravdu záleží vždycky na nás. Jo. Tak jako třeba někdo říká, moderní technologie ničí lidi. Ne, neničí lidi. Ničíme se my sami tím, jak ji používáme. Jo. Pokud ji nepoužívá člověk jakoby vhodným způsobem, že jo, tak samozřejmě to bude mít dopad. Jo. Ta umělá inteligence jako má jako ten největší dopad je v tom, že ti zkracuje čas toho přemýšlení, obírá tě vlastně o ty mozkové synapse, které musíš zapojit a které musí vzniknout, pokud něco hledáš v knihách a podobně, jo, například. Nebo pokud něco člověk musel googlit a všechno si přečíst. Takhle ti AI udělá prostě jednoduchý výpisek a ty už nad tím nemusíš pak přemýšlet nějak extra. Prostě si to přečteš, jestli to je v pohodě, jestli to sedí nebo ne. A ubere ti to vlastně ten proces, jo, a v tom mozku ten proces najednou už neproběhne a ty mozkové synapse tím pádem nevzniknou a ten mozek je to ochuzený. Ono, ta AI je dobrá v tom, že když potřebuješ jakoby nabrat ten čas, potřebuješ nabrat čas a chceš udělat víc věcí, u kterých ten mozek využiješ, samozřejmě jinak. A to je rozdíl. Vím, že spousta lidí ten mozek právě nepoužívá vůbec. Jo? Jako klasicky prostě, hele, celý život se strávil skoro ve školství a dřív děcka říkali, na co to budu učit, když to vygooglím. No jenom, že když to jenom vygooglil, tak vlastně chybá ta pointa toho, o co šlo. Jo? A teď prostě na co se to budu googlit, když mi to napíše AI, jo? A teď si vím, že jako místo toho, aby ten člověk jako využil ten čas, který teda má na něco jiného, jako by smysluplného, aby ten mozek nějak rozvíjel, tak ne. On si to prostě urychlí všechno pomocí umělé inteligence, ale jako by dál už nepracuje s tím, jo? Jo, je to rozdíl. Třeba pokud já zadám umělé inteligenci, aby mi složila nějakou hudbu, no tak ona mi složí hudbu za pár vteřin, udám prostě za 5 minut hotové album, ale vlastně tam neprošel ten proces vůbec té tvorby. Já když to pak nahrávám tady v tom studiu, smolím se s tím, dám s tím tu práci, prostě energii, všechno, tak prostě ten mozek pracoval strašně moc. A má vytvořené prostě synapse. Neuroplasticita fungovala, pracovala, a něco se dělo, jo. A tím pádem jsem do toho ten čas investoval. Navíc, jako jsem ve stavu flow, baví mě to, takže jako jsem byl tam, kde jsem chtěl. Takže pokud použiju umělou inteligenci na to, aby mi prostě udělala třeba obal alba, super. Umělou inteligenci, aby mi mohla zpracovat, já nevím, nějaký text nebo něco z nějakých myšlenek. A já se věnuju pak další činnosti, která stejně tu hlavu vyžaduje. Tak je to využití, které dává smysl. Je to stejné, jako když si prostě tím ohněm zatopíš v krbu. Zatopíš si, bude teplo. Uvaříš si jídlo, bude ti teplo a budeš se věnovat dalším činnostem. Ale ve chvíli, prostě tu umělou inteligenci používáš, ale vlastně nepoužíváš ten mozek na ty činnosti, kterou tím nahradíš, tak pak to je problém. Pak začne problém, jo. To je hodně hezký příměr s tím ohněm, to se mi líbí, no, že to je jako ty technologie jako ohň. Jo, jako naprosto s tebou souhlasím, myslím, že jsi to právě přesně hezky popsal, mě to pořád jako tady, jak o tom i mluvíš celkově, mi to přijde, že vlastně se snažíš, že jo, právě popisovat jako tu realitu, to, jak si říkali, ty emoce, že jo, když se to popíše, tak je k tomu možná i snadnější pak přístup pro ten náš lepší myslící systém, že jo, ne, jako vlastně si to vyhodnotit, jestli ten člověk říká pravdu, nebo jestli, jak jsi říkal, tu logiku, že vlastně lidi, i když jako jsme hodně emoční, že jo, tak si myslím, že opravdu, když se nám podaří nastartovat teda ten druhý systém, tak ta logika už tam pak bude neúprosná, protože opravdu já asi podle toho dokážu rozpoznat, že ten druhý člověk jako mě chce utáhnout na nějaký banán a mele fakt nesmysly a protiřečí si a vlastně mě chce manipulovat, že jo, když zapnu třeba ten logický. Určitě. Jako, hele, tohle se dá poznat velice rychle. Ono v podstatě, když s člověkem budeš mluvit, takhle, když budeš naslouchat tomu člověku, tak ho poznáš okamžitě. Ono právě problém je, že lidi jakoby ani nenaslouchají druhým lidem, když s nima mluví, jo? Že vlastně jako se nezajímají o to, co ten člověk říká a zajímají se pořád o sebe, o svůj názor na tou věcí. To je zajímavé, ale v podstatě pokud jako běžně člověku někdo něco říká, tak jako se stane ta myšlenka, že já si říkám, nebo já teda nezrovna konkrétně, ale že si někdo říká,
no tak museli být červené auta a mi to nezajímá. A už chce vlastně říct něco svého, už chce mluvit o sobě. Už čeká, až prostě ten člověk domluví, nebo mu skočí do řeči, já taky, já jsem tam byl a jo, a už chce mluvit o sobě. Ale vlastně to druhého člověka vůbec neposlouchá, jo. A to je právě o tom, že nenaslouchá. Že vůbec nevíme, co nám ten člověk sděluje. Protože člověk, který s náma mluví, často nezděluje jenom to, co říkáme, ale za těmi slovy se jako schovává něco jiného úplně. Protože pokud já nevím, řeknu příklad, někdo se mnou o něčem mluví a já teď vidím prostě ty emoce, které se v něm dějí, tak já prostě třeba vidím, že ten člověk vlastně potřebuje ze sebe něco dostat. Ale neumí to říct, neví, jak to má říct, tak prostě mluví jenom něco, co se někde stalo, co se někde událo, ale podle toho, jak reaguje na ty slova, na ty události, tak se dá vlastně vycítit, co ten člověk chce sdělovat. Jo? Tady to strašně prozrazuje. Jako člověk jako je strašně průhledný takhle. Když začne člověk naslouchat tomu druhému, tak o něm ví mnohem víc věcí okamžitě. A to lidi nedělají. Protože většina lidí opravdu řeší zase sebe, jo, já pořád jenom já. Moje problémy jsou největší, já jsem tam byl taky a tam to bla, jo. Já furt do kolečka. Ale prostě to nechceš, jako chceš někomu něco říct a ten člověk začne mluvit tohle, tak prostě si uvědomíš, že on tě vlastně vůbec neposlouchá. Jo, takže pak už jedno, co s ním mluvíš. Na druhou stranu, pokud s někým mluvíš a nasloucháš mu, tak víš, že sděluje vždycky víc. Jo, vždycky něco víc. Když mi někdo bude mluvit o tom, že soused má lepší auto a že ho to sere, tak já se ho zeptám, no dobře, a co tě na tom štve konkrétně? Jo, jako kde je teda problém? Protože ve finále pak zjistíš, že to člověka nesere až tak to, že má soused lepší auto, ale prostě má špatné sebehodnocení. Zjistíš, že ten člověk má vlastně nízkou sebehodnotu a že v tom životě není spokojený a kompenzuje to prostě takhle. Nějak hledat ty kompenzace. Protože tohle dělá zase 90% jako populace. Jo. To jsou prostě věci, které se opakují, dělají to všichni, jo. To je jako, nebo téměř všichni. Jo. Je to opakující se vzorec a kdykoliv s tebou člověk o něčem mluví, nebo teda se mnou, tak v podstatě během chvilky vím vlastně, co má za problém. Protože jako já fakt naslouchám, to je hodně lidem, jo. Protože mi to jinak obohacuje, jinak mi to jako rád naslouchám, baví mě to a to člověka obohatí. A hlavně potom s tím člověkem můžu komunikovat na jináčí úrovni, pokud budu naslouchat, jo. Budu se s ním bavit o tom, o čem on se bavit chce skutečně. Protože lidi v podstatě, když to tak řeknu zjednodušeně, se baví o 3 věcech. O jídle, o počasí, o sexu. To jsou nejčastější témata, o kterých se lidi baví, jakoby, jo. Pak tam ještě přibude samozřejmě politika, jo. Jo, to vystihnu. Jo, jako jo, no, ale všechno jsou to vlastně takový témata svým způsobem dost neutrální, ne? Nebo takový jako gumový, ne? Jasně, to jsou takové ty obecné témata, jo, protože lidi se ani neumí komunikovat už mezi sebou dneska, jo, protože každý má strach a tam právě hraje roli ta autenticita, jo, protože vlastně jako lidi mají strach se jednak jako bavit o tom, o čem chtějí, mají strach vůbec o sobě mluvit, protože zase vzorec, vyšší jsou naučení ty emoce skrývat, potlačovat, drž hubu a krok, jo, a jako ta společnost je potom jakoby nemocná kvůli tomu strašně, jo. Že lidi vlastně neumí vůbec jakoby jednak ty emoce říct, jednak vlastně bavit o těch pocitech a jednak ani jakoby vlastně neví, že by o tom mohli mluvit, nebo že by o tom měli nějakým způsobem komunikovat. Jo, že to neuvědomují, protože mají prostě ty vzorce, že ne, nedělej to, chyba, špatně. A potom takový ty příklad, když někde slyším, jo, že prostě dneska se říká, děti se nemají mlátit, jo, a tamto, a pak jako čteš komentáře, mě liskali a jako vyliskali mě a jsem v pohodě, jsem v klidu a pak si ten člověk má nějaký násilnický sklon a podobně. Jako, že jo, to je přesně ono. Jako, proč má člověk se k tomu potřebu vyjadřovat, pokud nemá nějaký problém sám? Jo? Prostě jako, protože to jsou věci, o kterých je třeba vést diskuzi. A samozřejmě, že je logicky, když jako si to uvědomíš, tak to násilí, ano, není řešení. Nikdy nebylo, jo? Jako, samozřejmě, to je logické. Protože to vytváří právě ty vzorce nižší sebehodnoty. Jo? A potom samozřejmě záleží o tom, jak ten člověk to vykompenzuje zase, jo? Když to není o tom, že prostě když jako to dítě někdo vylíská, takže všichni budou za 20 let stejní. Oni nebudou, protože každý si tu sebehodnotu jiným způsobem vykompenzuje. A pak se si lidi stávají buď teda může být agresivní, egoista, nebo člověk, který prostě potřebuje furt tu sebelítost a podobně. Což je dost časté dneska, vlastně všichni mají takovou tu sebelítost. Jo, no, To se vyžívá jako většina lidí. Jako stačí sednout prostě očekávat k doktorovi nějakému. A ideálně dát si sluchátka do uší, jako jo, jinak to nejde přežít. Já tady koukám ještě do těch poznámek, protože mám dojem, že ale jako to je super, jo, že jsme se trošku, myslím, posunuli úplně někam jinam trošku od toho tématu té druhé kapitoly tvého e-booku, což je vlastně jako fajn, protože to tak jako mělo dobrý spát, ale
koukám, že tady ještě by bylo dobrý a možná tím to tak nějak jako asi i pomalu uzavřeme, tady nahle naše povídání, aby jsme tam probrali, víš, ty všechny aspekty důležitý z té kapitoly. Posedlost, být výjimečnej, že ty říkáš, že to je jeden z nejjedovatějších toxinů dnešní doby, je to tak? No je. I s tou sebehodnotou a sebevědomím to určitě má nějakou koexistenci. Přesně, to s tím souvisí, jo. Protože vlastně člověk, který má, že jo, nízkou sebehodnotu, tak prostě to potřebuje nějak kompenzovat. A taková ta vize jako té výjimečnosti, že jako já jsem něco víc, tak tím pádem budu lepší, než jsem byl předtím, že jo. Já jsem zažil ponížení a teďkom ale dokážu, že jsem něco víc a všichni prostě se jdou na prdel. Jo. To je takový to vnitřní nastavení, který ten člověk má v té hlavě, zhruba plus minus. A taková ta touha prostě po té výjimečnosti, že já budu výjimečný, že budu něco lepší než ostatní, jo, že budu něco víc. A zase to souvisí s tou amygdalou, jo. Protože tam hraje velkou roli vlastně ta pozice v té společnosti, v té sociální skupině. Že amygdala reaguje na to, jakou máš tu pozici ve společnosti. Takže pokud máš nižší pozici, tak ona v tom už je po té vyšší vždycky, jo, chce být výš v té hierarchii. Protože prostě to je jakoby symbol zase té smečky, jo, buď seš jako alfa, nebo seš někde tam delta, hele, jo. Takže máš tu tendenci si to místo nějak jakoby, nějaké místo mít v té společnosti. No a ta výjimečnost je prostě taková iluze toho, že ti někdo řekne prostě seš výjimečný. Jako typickým příkladem je jako klasická zase náboženství. Prostě jenom takoví lidi se dostanou do nebe. Jenom tíhle prostě mají šanci, jo. Takové prostě, že budou výjimeční, čím jináč, něčím lepší, jo. Že jiný člověk prostě nemá šanci, jo. Prostě jenom ten člověk prostě, jo, bude tohle a tohle. Jenom ti výjimeční, jo. Že vlastně takové naučené sociální, takový sociální konstrukt, výjimečnost, jo. Prostě někdo je výjimečný. Tam ten žák má sami jedničky, on je výjimečný. No není, prostě se dobře učí, no, ale není výjimečný. Jo? Člověk je jedinečný každý. Každý má tu jedinečnost, jak mu ten mozek zpracovává informace. V tom je každý jedinečný. Ale ne výjimečný. Všichni jsou úplně stejní. Všechny mozky fungují úplně stejně. Když samozřejmě neberu v potaz nějaké, když někdo nějakým způsobem onemocnění, nějaké nebo genetická porucha. Tak všechny mozky fungují stejně a všichni lidi jsou si jakoby rovní v tomhle směru. Není nikdo jakože fakt výjimečný. Je tam akorát ta jedinečnost prostě v tom, jak vnímá tu realitu, jo, to je ta jedinečnost. A nevýjimečnost. A taková ta touha prostě být jako něco víc než ostatní. Právě neskutečný jakoby jed, protože ti to nutí dělat věci prostě úplně jiným způsobem, jo. Nutí ti to pořád srovnávat se s někým. Pořád jako tlačit nějakým způsobem. Jo, a pořád se skrývat, vlastně nosit ty masky. Jo. Vlastně jako potřeba výjimečnosti je základ pro to nosit tu největší masku. Jo, být výjimečný. Víš co, někdo řekne, jo, hele, tak tam je Arnold Schwarzenegger, on je výjimečný. Ne, ten člověk má prostě růstové myšlení, tak to dotáhl tam, kam to dotáhl. Ale on není výjimečný. On je prostě jedinečný. On je takový, jaký je. Jo. No ale počkej, jak jsi právě říkal, že jsou ty lidi teda, že se s tím asi rodí, s tím růstovým, tak tady by se to možná vypadalo, ne? Že jsou výjimeční, jako na první pohled, ne? Pokud bychom řešili něco jako průměrnost, jo? Pokud bychom řešili nějakou průměrnost, tak by se řeklo, že ten člověk je spíš mimo průměr, není průměrný. Jasně, takhle. Ale není výjimečný, protože on je jinak stejný, on má stejný mozek, jo? To je vlastně pravda, no jo? On má stejné příležitosti, on má všechno stejný. To, že může mít lepší nebo horší genetiku a podobně, to už bych neřešil potom třeba jako, jo? To už jako tak jde mimo cestu, protože tam hlavně vidíš, jakože ten člověk prostě jenom jinak myslel. Jo? A jako brát to, že je výjimečný, ne. Prostě on má tu jedinečnost, že prostě funguje, ano, jedinečným způsobem, jako každý jiný. Jo? Každý člověk má jedinečný způsob myšlení, ale prostě jenom u té některé části společnosti to prostě dokáže fungovat až takhle růstově pěkně. Jo? Ale jako tu schopnost má v sobě každý. Jo? To může každý. Tady jde o to, že dokázat můžeš v podstatě cokoliv, co reálně chceš. Tady je to důležité, co reálně skutečně chceš. To, k čemu máš tu dispozici. A to je jakoby ta jedinečnost. Protože každý člověk má prostě nějaké dispozice, jo? Které prostě jakoby, ten mozek je nějak nastavený a některé věci mu prostě jdou dobře. A ty věci, které ti jdou dobře, tak tě i baví většinou. A máš tam prostě takový ten vztah a máš tam to flow. A v okamžiku, když máš to flow, tak je to něco, v čem můžeš být prostě jakože fakt hodně dobrý.
Ale spousta lidí to prostě ani nepoužívá tohle, nevyužívá to, jo. A prostě stavy flow zažívají jednou za měsíc o víkendu něco, někde si třeba jako udělají nějakou zabavnou činnost nebo něco, co se baví, jo. Typickým příkladem prostě je člověk, který prostě celý den dře v práci, a kde jde domů, ale skládá si modely vláčku. A prostě najednou je v tom ztracený v tom světě. Přitom by hypoteticky tím se mohl nějakým způsobem živit, jo, mohl být cokoliv, jo. Kdyby chtěl, tak kdyby používal růstové myšlení, jakoby, tak začne si říkat, fajn, tak si založím Instagram, hele, dneska, že jo, YouTube a podobně, budu dát prostě videa s těma vláčkama, budu to dokreslovat, budu tam prostě nějakou realitu vytvářet, můžu si vlastně udělat obchod, kde se potom budu věnovat, můžu o tom víc mluvit, jo, blablabla, prostě x způsobů, jak ten člověk s tím může začít žít prostě a dokázat něco, jo. Když bude chtít, aby používat to růstové myšlení, tak mu to prostě půjde, jo. I za tu cenu, že to samozřejmě bude bolet, protože on to vždycky bolí, ten růst. Jo. Jako když někomu rostou kosti, taky to bolí. Jo. Takže ono to prostě jde. Tam jde o to, kolik té bolesti člověk jakoby vlastně dokáže unést, jo. Já jsem o tom teďkom vlastně dal video nedávno, před pár dny, kde jsem zmiňoval o tom úspěchu. V podstatě je to jenom o tom, že lidi se bojí víc bolesti než průměrnosti. Jo. A radši zůstanou právě v té komfortní zóně v tom průměru, než aby jakoby riskovali tu bolest. Jo. Že prostě něco dokážou víc. Že prostě proto budou muset něco udělat víc. Že člověk se prostě bojí to překonat. Jo. Spousta lidí prostě jakoby bude hledat důvody, proč to nejde. Jo. Právě. To jsi mi ale fakt odpověděl hodně dobře, jsem nečekal, že vlastně, kdybychom to brali mimo průměr, takže jsem tě chtěl takovým chytákem vlastně nachytat, se dá říct, s tím výjimečností růstový ten způsob, že a ty jsi to dobře pojmenoval, je to tak, no, že oni vlastně jsou jinak jako stejný, mají stejný mozky, ale jo, to je hodně dobrá odpověď, no. No a počkej, ale vlastně teda snaha být výjimečný, že to vede teda k tomu největšímu jako jedu, asi vidíme, že i ten marketing nebo i ta společnost toho 21. století na to docela tlačí, protože si koupíš tady tuhle rtěnku a seš výjimečná, nebo máš tohle triko, nějaký nejmenovaný značky a už se cítíš v tom statusu, jo, nebo používáš nějaký Apple a podobné značky, které jsou jako, jo, takže ono, když jako to vezmeme k těm lidem nám všem schovívavě, máme to docela vlastně těžký s tím tlakem, ne, z té společnosti, aby jsme nebyli, víš, jako, jo, chceme být výjimeční. Jako, hele, a zase, když řeknu, že to máme těžký, tak to řeknu jenom proto, že moje amygdala řve v tu chvilku. Protože jako ono to není těžký, ono to vlastně, když si nad tím zamyslíš a teď dáš tomu ten prostor na to myšlenku, ono je fakt fajn, když si tu myšlenku vlastně zastavíš a teď řekneš, je to nepříjemná myšlenka, trošku mi to stresuje, aha. A teď víš, že amygdala řve, to znamená, že já tím budu chvilku přemýšlet, přepnout prefrontální kortex. A jenom si řeknu, on to vlastně není složité, on to není jako nic komplikovaného, jo. On ten mozek ti to za pár minut jako fakt zpracuje. A uvědomíš si, že vlastně to není těžké, ale v podstatě řekněme, že je na tom zase postavený celý marketing a vlastně celé jakoby ovládání té společnosti, jo. Typickým příkladem druhá světová válka, jo, Adolf Hitler, už to dneska zmínili jednou, tak on dal Němcům pocit výjimečnosti. A v tu chvilku byli německý národ výjimečný a oni tomu ti lidi ale věřili. On jim k tomu řekl prostě nějaké historické věci a protože byl autorita, tak ji uvěřili. Protože autoritám se dobře věří. Když to řekne autorita, tak je to pravda. Jo. A dokázal takhle vlastně ovlivnit obrovské množství lidí. Tak jako prostě jako lidi přesvědčení, že bílá rasa je nadřazená, jo. A podobně. To jsou věci, které prostě stačí jako jednou někomu dát pocit výjimečnosti a máš ho v šachu. Jo? V podstatě na tomhle vlastně základě vznikl kdysi projekt na nějaké, myslím, že střední škole nebo vysoké, teď nevím, jestli to bude Spojených státech nebo kde, jak ten pedagog vlastně vytvořil fiktivní, jakoby, tomu se, já nevím, jak se to jmenovalo, jestli 7. vlna nebo něco takového, no prostě začal s těmi žáky manipulovat takovým způsobem, že z nich udělal jako výjimečnou třídu, že jsou výjimeční a takovým způsobem je manipuloval, že nakonec vytvořili vlastní pozdrav, začali se všichni oblíkat stejně a v podstatě vytvořil to samé, co Adolf Hitler. Jo? Jenže ten experiment se potom jako nějak vymkl kontrole, protože oni začali prostě vybírat celý, kteří se k ním přidávají, takže na ty školy začali oblíkat stejně další lidi a začali ty, co nebyli stejní, jakoby nějakým způsobem poškozovat. Jo? A jenom díky tomu, že prostě je přesvědčí o jejich výjimečnosti. A oni tomu začali prostě během času věřit.
Protože když ti budu říkat, hele, každý den seš výjimečný člověk, jo, bla, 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 tak ty si řekneš, jo, já jsem výjimečný. A ty to začneš jakoby věřit, jo, protože ti to řekla autorita. Kdyby ti to řekl, hele, tam nějaký bezdělák, tak řekneš, ty vole, ten je zase přelitej dneska, jo, a jdeš dál. Ale když ti to řekne Arnold Schwarzenegger, řekne ti, hele, ty jsi výjimečný. Ty jo. Nedej bože, když jsi někdo, kdo fakt posiluje. A řekne ti Arnold Schwarzenegger, jsi výjimečný, tak ti to ego vyskočí a budeš tomu věřit. No, a budeš si každý den říkat, Arnold Schwarzenegger mi řekl, že jsem výjimečný. A za 2 měsíce se ti tak přepíše neuroplasticita, že tomu budeš věřit. Protože mi to ego tak vysoké, že prostě ostatní lidi tě budou připadat jako povl a budeš se nad nima povyšovat. Jo? To je fakt zajímavý a mě teď napadá, ale nevím, jestli si to dobře pamatuju, že Carl Gustav Jung, tak ty jsi zmínil toho Frankla, takže i Jung jako kulturní společenská postava známá, tak on jako říkal, že v první polovině života vlastně ty masky, ty persony, myslím, jako ten člověk nabírá a vlastně i jestli to teď nepletu, on tvrdil, že je to možná i docela svým způsobem trochu zdravý, že ten člověk má nějaký přehnaný sebevědomí, což koreluje s tím, jak říká, že by byl jako i ten pocit, tam v něm narůstal té výjimečnosti. A já teď nevím, jestli to fakt neříkám blbě, jo, protože on vlastně měl tu teorii, že pak jako v druhé polovině toho života ten člověk vlastně něco má za sebou, ať už nějaký fyzický statky nebo něčeho dosáhne, že pořád se snaží v té společnosti dosáhnout toho uznání nebo statusu, a ta druhá polovina života vlastně ho najednou začne nutit, aby šel víc jako do sebe a už ho pořád právě nezajímalo, jako jestli byl oceněný nebo ne. Víš, jak to jako myslím, jo? Ale jestli to takhle fakt říkal, jenom jsem se jako matně vzpomenul, že to třeba nemusí být úplně jako špatně. Pro vývoj člověka, víš, abys jako si nějak věřil, nebo v tom daném, kde seš, asi postupuješ, jo? Že když si budeš říkat, že jsi úplná nula a budeš chtít cvičit a tohle a on by tě ten Arnold jako třeba nepochválil, nebo nějaká autorita, že jo, ten tvůj trenér nebo tohle, jako že by ti to v určité vývojové třeba fázi mohlo víc uškodit. Takhle to myslím, že jo, že by tě třeba neřekl, ale ty jsi fakt dobrý, ty na sobě makáš, ty jsi lepší než oni. No, třeba, jo, hele, tohle je právě věc, která má samozřejmě velký vliv, jo. Tohle má velký vliv a zase tam hraje roli to růstové myšlení a to přežívací. Pokud máš to růstové myšlení, tak je ti v podstatě úplně jedno, co ti kdo řekne. To nehraje tam roli. Tam jako ten člověk je tak je silnější, prostě je silný a prostě jde i přes ty překážky. Když máš to klasické přežívací myšlení, tak tohle to vlastně je pro tebe motivace. Jo? Jenže to má zase, je to takové jakože obou strany. Jo? Může to být motivace, ale může to být taky pro tebe jakoby nesmyslný závazek. Protože vem si, že někdo začne cvičit prostě z důvodu jenom, aby se někomu zalíbil, nebo prostě z nějakého důvodu, aby někomu rozbil hubu. Tam záleží vždycky na tom potom záměru, proč začal s tou činností. Ale vlastně to vůbec nenáplňuje, nebaví ho to, a pak někdo řekne, že jsi jako výjimečný, tak v tom budeš pokračovat. I přesto, že to pro tebe ale není to, co chceš úplně. Jo, že to může potom nasadit laťku, být ještě lepší, jako že jo, že tam může právě naskočit ta nebezpečná toho po výjimečnosti. Jo, ta nezdravá, jakoby soupeřivost, nebo ne, ani to není soupeřivost, prostě toho po té výjimečnosti najednou. Tam je to právě to je takové jakože bruslení na tenkém ledě strašně. Jo, vždycky to může být tak nebo tak. Nikdy to není jako 100%, že se stane tohle nebo tohle. Vždycky záleží zase, jak to ten tvůj mozek přebere. A právě tady jako to je takový to, nechci říkat tajemství, ale to je spíš takový jakože, kouzlo, já nevím. Taková ta úžasná, spíš to úžasný, že vlastně tvůj mozek dokáže opravdu ten život změnit z minuty na minutu. Jo, můžeš to změnit všecko, můžeš změnit okamžitě. Ty máš tu volbu, ty máš tu možnost, ale prostě většinou to neuděláš, jako jo. Že lidi prostě jako opravdu mají tu možnost ten život mít lepší po všech stránkách, ale oni to neudělají. Jo, oni to neudělají. A ty jim dáš sice návod, ty jim dáš jakoby radu, ty jim to ukážeš, vysvětlíš, ale víš, že to stejně neudělají. Jo. Takže v podstatě jako můžu říct, že pokud řeknu 100 lidem, jak můžou prostě změnit život lepšímu, tak z těch 100 lidí se 2 chytnou. A 2 to možná udělají. Jo. Ale ideálně ti 2 budou potřebovat moji podporu. Pokud mají to své myšlení, tak by potřebovali prostě, abych je chytil za ruku a šel s nima. Jo. Proto v podstatě, že jo, jako v takových těch Shaolini třeba, jo, a buddhističtí mniši mají takové ty vyšší funkce, takové ty vyšší posty vždycky, kdy ten moudřejší, který učí ty neskušené, jakoby, jo. Učí v tom myslí pracovat.
právě víc, jo. Učí je prostě tady tyhle ty věci. Jo. Že se vlastně tam dostaneš časem, až se naučíš s tou hlavou pracovat nějakým způsobem, jo. Proto jsou ty posty, kdy tě to prostě ti učitele jakoby jednotlivý. Ty se prostě posouváš výš a výš a potřebuješ, aby tě vedl někdo moudřejší, jakoby, v uvozovkách, jo. Někdo, kdo už je prostě dál. Už to prostě pochopil. Jo. Jako kdyby mi bylo 20 a přečetl bych si jednu knížku o těchto věcech, tak z toho nemám absolutně rozum a chtěl bych někoho vést, tak prostě to nebude fungovat. Jasně. To by to. Jo. A to je právě ono, že spousta lidí jakoby se nemá ani koho chytit. Jo, já jakože kouču je spousta, psychologů je spousta, ale to je tak jakože víš co, pokud jenom vycházíš z té teorie, co se naučíš v nějakým kurzu coachingu, i kdyby jsi ho dělal 10 let, ale prostě pořád nepracuješ s tím mozkem jakoby tolik, tak jako některé věci ti prostě budou ucházet. Protože spousta lidí se naučí prostě nějaké coachingové otázky, což ti vlastně i AI třeba poradí a podobně. Ale jakoby jakmile nevycházíš z toho komplexu, tak prostě to bude vždycky něco chybět. Jo. A tím já neříkám, že jako moje rady jsou nejlepší, že prostě to je nejlepší, to je jako prostě asi těžko. Ale tím, že když se člověk opravdu zamyslí jakoby nad když si do toho spojíš prostě psychologii, sociologii, neurovědu a historii, tak prostě vytvoříš si obrovský náhled. Obrovský náhled a dokážeš s ty věci zpracovat. Jo. Dokážeš ty věci trošku jinak zpracovat a potom vlastně můžeš jakoby, fungovat nějak jinak, protože víš, co tvůj mozek dělá. Víš, jak funguje ta společnost. Víš, jak funguje vlastně taková ta klasická psychologie a víš navíc, co ti dá neurověda, jakoby, nebo neurochemie. A když si ty věci uvědomíš, tak jako zjistíš jednu věc, že vlastně nad tím životem můžeš mít podstatně větší kontrolu, než si myslíš. Na jednu stranu zjistíš, že nad tím životem nemáš téměř žádnou kontrolu. Tak si lidi myslí, že mají nad životem kontrolu, tak nemají, ale můžou mít. Jo. Že vlastně opravdu to, co do ty hlavy pouštíš, jako tím se stáváš. To je úplný základ. Co do té hlavy pustíš, tím se staneš. Jo, to je nejkrásnější, ten jako vystihuje celou tady tu problematiku. A ta výjimečnost s tím prostě souvisí. Toho po výjimečnosti je vlastně jenom takový sociální status. Fiktivní. Jo. Že výjimeční byli ti, co byli nahoře. Ti, co byli výš, ti, co vládli nějakým způsobem. Protože zřejmě, každý člověk, který se dostal do pozice toho mocnějšího, toho vyššího, měl zřejmě to růstové myšlení. Jo. A využil toho, že většina lidí prostě jenom přežívá. Jo, má ten přežívací způsob myšlení a on je dokázal prostě zmanipulovat, když to tak řeknu blbě. Že on se stal autoritou a pokud ten člověk je autorita z nějakého důvodu, jakéhokoliv důvodu, tak ti lidi mu ho budou následovat. Jo, pokud se staneš autoritou, oni tě budou následovat. Vždycky někteří lidé. A pak už záleží na tom jenom, jak přesvědčivé argumenty máš. A když to ještě zjednoduším, mozek miluje příběhy. Takže čím lepší příběhy povídáš, tak tím víc vlastně se z tebe stává autorita, která má tu moc nad tím davem, nad těma lidma. No a takhle to vlastně potom odvíjí všechno, jo? A vytváří si ty vzorce a pořád do kolečka. Ono to je, když to říkám, tak to působí jakože strašně jednoduše, ale zároveň to je strašně složité. Je tak strašně ten složitý systém, v kterém jakoby se prostě ti zamotá hlava. Jo? A proto většina lidí řekne, toto je blbost. Protože to nechápe, prostě jich mozek to nespracuje. Protože to je, jak jsem říkal, s těma číslama. Jo, ti lidi žijou 1, 2, 3 a pokud já na ně vybavnu, 1 až 9, tak prostě oni se zaseknou. Jo, skončí u 3 a řeknou, že mluví nesmysly. Jo. Ty brďo, to jsi to jako vzal jako hodně, docela od podlahy, tady odpověď vlastně na tu otázku s tou výjimečností a úplně jako, myslím, že hodně dobře jsi to vzal. A já si teď akorát jenom jako kladu otázku, jestli už nejsme na takovým skvělým jako čase, že možná jsme to jako probrali a možná, že aby jsme to zase jako zbytečně možná nepřetahovali dál. Mě dokonce napadlo, jak jsi mluvil o tom naslouchání, že pak by bylo i samotný dobrý povídání, jenom víš, samostatný o tomhle tématu, jo. A asi by se objevilo i mnoho dalších a tak jenom si říkám, jestli vlastně koukám do těch poznámek, jestli to takhle vlastně nezarámovat a neukončit tak nějak. Co myslíš? Já si myslím, že jo, protože to je téma, které je fakt jako šílené, jo.
A to Můžeš se ještě jít samozřejmě víc do hloubky, mě by možná už pak napadaly, teď tak nad tím přemýšlím, další ještě rozvíjející otázky k té výjimečnosti, možná, že by bylo dobré tomu pak věnovat samostatný díl, jako odraz reflekce té společnosti, co tady vidíme, zažíváme, co nám média, marketing podsouvá, aby třeba jako byla i pro některý lidi víc třeba vidět ta cesta, která nepovede zase do extrému New Age, nebo že jsi jako v nějakých sektách, že jo? Nebo že seš víš úplně, někdo s tebou manipuluje, ale že může existovat zdravá střední královská cesta mezi těmahle polaritama, extrémama, jak jako vlastně se nenechat strhnout do té výjimečnosti. Takže i tohle mě napadlo, že by mohl být další díl a jinak myslím, že fakt jako skvělý. Mě bavilo, jak ses nenechal nachytat na ty výjimečnost těch růstových lidí, jak si řekl mimo průměr, to bylo dobrý, no. To, vidíš to, je vidět, že to máš zmáklý, no, že to jako fakt na tím přemýšlíš, že jsi to dobře vyhodnotil. Takže jestli takhle souhlasíš, tak asi bychom to, tenhle druhý díl povídání takhle uzavřeli. Já doufám, že jsme to tam všechno jako tak nějak vypíchli, ty aspekty z té druhé kapitoly. Já myslím, že jo. Myslím, že jo, asi jo. Jsme to nějak jako tak probrali, o čem tam píšeš a vlastně jsme to... No tak jo. No hele, tak já ti moc děkuju a měj se hezky a budu se těšit na další třetí díl. To taky, tak se jo, super. Tak zatím, měj se, ahoj. Ahoj. Tak, teď jsem... To počkat. Tak teď, zastavit.